Chocobo Racing 2 je hra na PlayStationu. Myslím si, že to bude něco společného s Final Fantasy 7, ale uvidím. A myslím si, že si to myslím dobře, protože Chocobo pochází z Final Fantasy. No jo, stejná firma, Square. Tak kde bude ten slepičák? S ním budu... No závodit s ním nemůžu. Ona ještě jedna hra. A to se jmenuje Racing, tam se závodí. Co se bude dělat tady, to teda nevím. No, vypadá nějak divně. Co to je? To bude nějaká dětská hra. No, ještě se mu vychechtá. Chudák spadne do díry. Co to je pro boha? Je pták, ne? Tak může skočit. Může lítat, plachtit. Skoč tam. Nějaký poklad, skoč za pokladem, než ho ztratíš. Dělej, stejně tam spadneš. Op. Co je asi tohle? Nenápadnej. Tak to bude asi jenom pohádka. Tam žádná hra nebude. Je ten netopejr růžovej, nebo co to je? To by bylo všechno a teďka to bude nějaká 3D plošinovka určitě. Žádný menu. Začít novou hru, ježiš, to vypadá jako Final Fantasy. To bude nějaký komplikovanější. Co je? To je celý. To je menu a to je konec. Nejde potvrdit. Jaký zvuky to dělá, když dám dolů? Ono to nejde. To bude první hra, která mi nejde spustit, nebo co? Když dávám dolů a nahoru, tak to občas udělá zvuk. To je celý. Hele. Něco jsem asi vybral. Něco jsem provedl. Neviditelně. Netopér a čokobák. Podezřelý dveře. Počkej, tohle musí být vchod do dungeonu. Jo, to je ono. Konečně jsme ho našli. Jo. Mám dobrý pocit z toho. Mok. Ten netopér. Ho necháme, aby byl mok. Já se nebudu přemenovávat. Posloucháš mě? On chodí na místě? Co to je?
Hej. Jo, jsem Čokobo. Taky nechám. Čokobo, ty jsi mě neposlouchal, že ne? Prohledávám svět. Kvůli pokladu. No, to chci najít poklady. Těžko najdu vzácné věci. Byla to dlouhá cesta. Jako sběratel vzácných věcí to bude ostuda, když projdeme tímhle dungeonem. Nebo neprojdeme asi. Takže s ním musíme projít, aby nebyla ostuda, jasný. Tak už nekecej, Adi. Jak myslíš, jdeme? No. Co děláš? Pojď taky. Ejeje. To je nějaký speciální. Tak, schody vedou dolů. A jsou pryč. Ne, schody, kterými jsme přišli dolů, jsou pryč. Takže jsme tady uvězněni. Tam byly nějaký schody, jo. Vůbec nikdo neukázal. Tohle musí být další záhadný dungeon. Cože? Ty jsi zapomněl. V záhadných dungeonech schody z předchozího podlaží zmizej. Aha. Takový nový zákon. Můžou tady být monstra taky. Kromě toho všeho získáme hodně vzácných věcí. No tak nekecat, sbírat. A proč jsme tam dva, on mi to bude krást. A můžu taky sehnat chutný jídlo. Já seženu všechno, ale hlavně už mě půst. Dobře, tak jdem na to. Nekecej, ježiš, on zase kecá. Co teď, Čokobo? Co? Proč nás vedeš? Se ptám. Já nikoho nevedu, já jsem šel do první díry, která mě napadla. Navíc to šlo samo ještě, to já vůbec nemůžu. To je vždycky ten směr, jo, nebo co? Tak pojď. Teď už hraju konečně. Tamhle dole je nějaká mapa. Já se tady chodí po kostičkách. A co když se vrátím? Oni určitě nechtěli, abych šel sem a tady tudy. Tady bude nějaký speciální poklad. Že mi navedli tam, abych pokračoval. Zabij ho. Jau. Skopu. Čekat, nemám tady nějaký menu. Léčení HPček 20 kol, jo, nebo co? Ta energie 30 kol, maximální energie 100. Nerozumím, ale nevadí. Počkat, nejde to nějak ještě přepnout. Tamhle Mogdole má 23 z 25. No já mám, kolik tamhle nahoře, jo? 33 z 35. Ježišmarja. To bude nějaký komplikovaný. Věci, potion, to mě trošku léčí, mapa, ukážem. Ukáž. Zajímavý. Teleport. To mě dostane pryč z dungeonu. A můžu uložit na schodech. Můžu něco prozkoumat, nic tady není. Pak nějaký pírka. Nemám žádný. Potom nastavení. Nějaký volby, mapa, atb, nevím, to bude něco s útokem asi, npc, mod, automatický, pozadí, jo, průhledný nebo plný, okno jedna, barva okna, necháme jedna, a posunování obrazu, to nechci nic, spell level, ký kouzla, oheň a tak dále, všechno na jedničce, další level 3, jo, což je. Level 1 a další je 3. Zajímavý. 5 expů potřebuji do dalšího levelu. 0 korun mám, defenze, obrana 1, útok 5. Počkat, DF a DEF jsou jiné věci. Tak nevím. A SP DEF, no tak už vůbec nevím. Radši jdu někoho nakopat zase. Tamhle chodí červený, to jsou nepřátelé, jasný, oni chodí jenom když já jdu.
Tady něco je, já to prozkoumám. To asi takhle ne, nebudu. No, ale musím zkoumat jinak. Počkat, dělám ještě něco jiného, tohle menu. Tohle je kopání. Do mě seká šikmo. A nic z něj nevypadne, jo. Co to je? Tady něco je. Firebook. Knížka. Ohnivá knížka. Kouzla? Nic. To bude věc. Fire. Kniha. Ohnivý magie. Použiju. Co kouzla? Kouzla nic. A to je hezký. Zmizelo mi to. Nezmizelo. Co s tím? Použít. A nic. No, tak nevím. Tak jdu dál. Vezmu to tudy. Je, tohle půjde prozkoumat. Něco jsem sebral. Když jsem to nestihl. Blizzard. No to jsou ty knížky těch kouzel. Ale asi na to nemám level, nebo co? To nic nedělá. No. Taky nic není. A teď se za mnou objevili přátelé. Se tam budu objevovat furt, jo. Proč se... Jau, tam nebudu vracet. Co když vyšel tady tou hubenou uličkou? Tady něco bude určitě. No a knižka. Aerobook. Jež. Já jsem se zmát. Mě to chodí náhodně. Ježiš. Už jsem se vyléčil. Takže to modrý je to, kam jsem všude šlápnul. To ukazuje i kam jsem šlápnul, to je dobrý. Tady je něco modrýho. To mi asi dodá energii, to je nějaký ořech. Počkat. Počkat. Ne, dobře. Tak ořech, já ho sežeru. Proč je nějaký takový hnědej divný? Neidentifikovaný. A nepoznám, že je to ořech, jo. To vidím. Můžu to pomenovat. Když to použiju a není to identifikovaný. Mám 27. Mě to ožralo. Mám 17. Sakra. No, to nebylo dobrý. No a jak se teďka počkat? Já se musím nějak vyléčit. Protože se tady nemůžu jako blbnout. Potion použiju. Tak, mám 35. Dobrý, žiju. No, jdu radši zpátky kousek. Já můžu na něj mluvit, když ho chci nakopnout, toho kámoše. Ale ono... Jo, 2 XP už mám. Už si myslel, že mi to nedává XP. Tohle jenom seberu. Level up. Už jsem vylevloval. No, takže mám lepší staty. To je asi všechno. Spely furt nic. No, nevím, co s těma spelama. Aha, hele. Selectem si můžu zobrazit mapu takhle na celý obraz. No, dobře, tak jdeme dál. Tady je nepřítel. Schody. Počkat. Další. 24 expů na další level. Jsou normální. Ale tamhle něco ještě leží tam. Ne, do schodu nechci, sem chci. Dřevěný sedlo, jo. Jsem sebral. To existuje. Zas. Ale teď to bliká a je to identifikovaný. Vyrobený ze dřeva. Equipnout, můžu si to vybavit. Sedlo plus 1. K čemu mi to je? Možná jsem dostal nějaký stat navíc, protože 6-6 jsem tam neměl. No, tak mi to trošku pomáhá v něčem. Šimare, co to je? No, mě to přeměnilo na nepřítele. On mi ho zabil, teď určitě nemám za to. Já si nemůžu dát ani menu teďka. Jsem nepřítel prostě. Tady bych do toho vlezl znova.
tak nic. No tak já půjdu do schodu, už mě to přešlo. Nebo bych mohl jít ještě tady tou hubenou uličkou, ale tam taky nic nebude. To by bylo vidět na mapě navíc. Takže jdu do schodu, savenu a pak jdu dolů. Tenhle dungeon je nějaká velká výhra, nebo co? Jak to? Co to je? Něco tady štěká. Proč se tady mlátěj? Goblin mlátí toho guze. On ho zabil. A dostal za to level. On se na nich, oni se tyhle nepřátelé na nich budou krmit. Pokud monstrum, neboli nepřítel, sejme jinýho, tak vylevluje. Goblin, z goblina se stane temnej goblin. A nikdy ho neporazíme. Sakra. Musím taky vylevlovat. Ale ty nejsi temnej goblin, ne? Sakra, ten je zlej. Já mám jedna. Asi je to ten temný goblin. Au. Asi jsem měl zdrhnout. Nevypadal vůbec temně, no. Načtete mi to. Neříkal jsem ti, že Dark Goblin nám nakope zadek. No, ale neřekl si, že to je on? No, je to tam moc tuhý. Vypadá to jako, že když jsme poraženi, tak nevím. Něco s ním. Necítíš se lehčí než předtím? Oni mi něco ještě ukradli, ne? Nechápe. Čokobák to nechápe. Všechny věci, které si dnes, jsou v čudu. Já to věděl. Všechny velké věci, které jsi sebral, zmizely. Jak to si říkal teďka? Proč to opakuješ? Vypadá to jako, že chceš, že něco s těma vořech. Tady v angličtině vořech má 10 významů a pak nevím, co to je, jestli je naštvaný, nebo jestli je to vořech, nebo co. Já bych si to chtěl načíst, jo. A nebo tady musím třeba umřít. Třeba to nejde jinak. Protože bych o tohle vysvětlení přišel. Můžeš jít zpátky a sebrat všechno znova. Tady dám ti nějaký věci. Mi dá zase úplně to samý, že jo? Tak jdeme. Já nechci, já si to chci načíst. Počkej, mějte nějaká volba. To bude volba někdy na začátku hry, kde mi nejde to menu, takže já si to nenačtu nikdy. Čel, já bych mohl jít jinam, ale... Hej, hej, kam to jdeš? To není dungeon. To oni jinam nepustí, já co jsem? Tam ne, dungeon je tudy. No, tak já musím sem. No, takže opravdu musím tam. Padení. Ty mě tady šimrá tenhle ten, který ho jsem tady teďka zachránil, aby ho ty goblini nezabili. On mě tady šimrá. No. A jestli někdy jinde? Tady jsem nebyl předtím. Už zase na mě šahá. Je to sem. Potion. Prázdná flaška. Co je tady? To je nějaký tlačítko. To nakopnu. Nejde. To prozkoumám. Nic tam není. Teď tam něco vidím. Řekni mi něco, ty, počkat. Já, vidíš, já nemůžu nakopnout ani kámoše, on je moc blízko u mě. Šimráč? Mrtvej na jedno kopnutí. Ne, vlastně tady nic není, když to tam vidím. Jdu dolů. Jak to jsou ty staty? 14 expů, kde mám level 2. Ale level mi nespad.
A měl jsem obranu 6 a teď mám obranu 2. Teda to def, no. Ať je to, co je to. Mohl bych si vzít mapu. No, ale jak to, že je to ale jiný dungeon? Cože bude vypadat stejně? Co je tohle? Neidentifikovaný. No, mapu teda použiju. Tady něco bude. Seberu potion. Tady to se nic, že jo? Goblin. Už znám. Tamhle vlevo nahoře něco je. Tam budou schody a něco. A jinak nikde nic není. Jo. To už takhle vidím z té mapy, takže tam nemusím. Je trošku divný. Se mi moc nechce věřit. Nějaká past. Šutry jsem sebral. Sejovat to nebudu, protože... A nebo radši jo. Třeba když teďka umřu, teď už jako normálně, tak... Ježiš, nějaká myš. To bude načíst odsaď. Jo, jo. Čekáte něco... Něco bylo zase schody, jo. Máš ty životnosti, sakra. Čekat, to se můžu podívat takhle startem. 23 ze 30 to ještě žije. Ježiš, zase jsem sem do něčeho vlítnul. Mám 19. Ale moment. Takže to já jako jednou vyplejtvám... Vyplejtvám mapu. A dál už ji nemám. Jenom na jedno podlaží. A tyhle šutry... Mám to nakopnout šutr, abych s tím sestřelil nepřítele. Kouzla nevím. To mě nikdo nenaučil ještě. A sakra. Ale já to můžu odevřít. Něco, mě to uspalo něco, nějaká pás. Sedlo, to chci. Zabije, než se probudím. Mějte nějak hodně. Dejte mi sedlo. Použijeme, takže já mám staty. 2620. Použiju sedlo. 2620. Já mám 266 teďka. Nešahy na mě šikmo, já nemůžu kopat šikmo. Nějaká páka. To se mi nechce líbit. Něco mi spadlo na hlavu. Ale nic mi to neudělalo, žádný efekt. Dobře. No 18 ze 40 to není moc, asi budu muset pít tu flašku. Jsem došel do stejného místa. Co to tady je za nájezd? Ne, to je jen tak. Tam to nikam jinam nevedlo? Vedlo ne. Tady. Poklad. Tady jasně někdo otravuje goblin. Není to ten zlej goblin. Vypadá, že jo. Já ho nechci. Nebo není, nějaký slabý. Dobře. Potion. Nějaká karta. Fire Drain. No tak co... Mám víc stránek teďka. Takhle dolů se to nedá, ne? Musím do strany listovat. Co když já použiju ten šutr? Šutr. A teď ho ale použiju. Teď ho nechci, až tam bude někdo, tak ho nakopnu. Teď někdo je. Pojď sem. Musím na tebe něco vyzkoušet. Tak šutr. Nakopnout. Aha! To čumí. No, teď neví. Ještě jednou. Tak. O, dostal jsem za to level. Takže mám level 3. Jaký mám staty? 2, 6, 7, no to se moc nezvýšilo. Ten goblin. Šikmo do prčice, já neumím.
Ty Barhanta jeden. Aerobook. Quakebook. Quakebook. Aerobook. Ten to už to má? Firebook. Budu mít stokrát. Potřebuji někde prodat a koupit si něco. Magii tady sbírám, ale aby mě někdo naučil, jak se s tou magií zachází, to ne. Jenom se netrefil, ten je tupej. Jsem. Ježišmo, je tam moc. Nejdu. Já jdu prozkoumávat. Tady už jsem nebyl. Jo, to je držák na pochodeň. No, co je? Tak tady u toho ohně se může dělat něco s kouzlama. Takže já dám fire. Jo, takhle. Já můžu číst tu knížku, jenom když je tam světlo. Takže já jsem se naučil level 2, jo. Next level 2. Jo, tolik musím přečíst ještě knížek. Asi, abych měl další level. A tady přečtu všechno, co mám. Ještě fire. Tak to už zase nepřečtu. A co tohle? Jak to? Jo, já do toho musím vlíst. A pak se tohle to samo objeví. Tak. Jak to vypadá teď, ty levely tady. Další level 1. Tak furt nic nevím. Nevadí, přečtu tady všechno. No, zemětřesení. Sakra, došel oheň. Ale ještě to jde. Ještě to jde. A jde to furt? I když tam ten oheň není, co to má znamenat? Už nic nemá. Tak já nevím, že to funguje i bez toho ohně. A novej nepřítel. Taká myš divná. No tady už nic není. Takže asi musím do schodu. To mu teda rovně nakonec. Zase otravuje šikmo. Co s tím poradil sám, co je tohle? Ani nevím, jestli do toho chci líst. Nemůžu utíct, aha. Už je to dobrý. Nevím teda, co znamenají tady ty šipky, co mi to ukazuje dolů. Protože všechno můžu dělat. No, chodím nějak pomalu, divně. Nebo se mi to zdá. 16 životnosti, to není moc. Jdeme dál. Asi to nemůžu uložit tentokrát, jak to. Taká zrada. Říkali, že na schodech vždycky můžu. 16 životnosti, to já si toho nevšimnu a umřu určitě. To vypadá se expama. 39, se zbláznili, už to, toho už se nedožiju. Nemám nějaký pírko? Nemám. Já bych chtěl třeba vyzkoušet tu magii nějak, ale... Všelijaký levely, ale jak to hodit, to ne. Nic to nedělá. Šimráč. Bude asi šimrat na šikmo, to nechci, no vlastně se tam vrátím. Hele, něco z něj vypadlo. Nějaká karta. Neidentifikovaná. No ale já bych to potřeboval nějak identifikovat. Ideálně. To byl speciální útok. A když tady budu chodit takhle na místě, tak já se za chvíli vylečím, ne? Ježíš, ale oni přijdou takto. Mám 14, 15, 16, no, tak. A tamhle 77%, to znamená co? Jako kolik jsem toho prošel? Nebo ještě neprošel? Ne, to bude něco horšího. To asi když dojde na nulu, tak bude po mně. Nešahej, nešimrej.
Takže já to vem doleva třeba. Myš. Bubli tonik. Co to dělá? Bubli? Neidentifikovaný, sakra. A náhodný teleport. A jeden zatočený kopanec a je po něm. Já to nějak neovlivním, on to dělá sám, někdy, když se mu zachce. Tak dělá speciálku. Tady jsem byl, že budu pokračovat tady nahoře. Jenom je škoda, že na té mapě nejsou vidět zdi. Já pak nevím, jestli jsem to tam prošel celý, anebo tu místnost, anebo ještě jestli to někam vede. Tady je zase světlo, nemůžu to třeba nakopnout a vzít si to sebou. Co když to prozkoumám? Nic. Ještě jsem nic nikde neprozkoumal. Mapa. No, to je nějaká popelnice tohleto. Tam mám vyházet, co nechci, jo. Všechno. No a teďka právě nevím. Tak odebru. Tohle někam vede. No a tamhle v prostředku, jestli jsem šel dolů, nebo... No tam jsem šel dolů, tam to nikam nevedlo, protože je tam ta modrá čára, kudy jsem šel, jo. No a tady přijdu sem. Tady jsem nebyl. Bere jedna lama. A tady jsem taky nebyl. Ale to asi nikam nepovede, respektive povede to někam, kde jsem už byl. Do žádný nový místnosti se asi nedostanu. Seřezej ho, ne? Tohle je nějaký divný, že já nemůžu útočit šikmo a oni jo. Takže já jdu do schodu radši. Tady si ještě podívám. To je tohle. Ne, popelnici nechci. No já už si to nemůžu ukládat. Nebo na to ukládání něco potřebuju, co nemám. A je, něco se děje. Tady bude boss. Cože? Říkáš, že se stají zasek? Podívám se. Hele. Můžeš projít, bez problému. Vypadá to moc úzký. Ale ty můžeš projít, šikmo. No tak, dělej. Jenže já neumím šikmo. Jak to že? Jak jsem šel šikmo? Jo, takhle. No to je chodit šikmo. Ale teď to nešlo. No to jde asi jenom hodně blbě. Jo, ono to jde... Já musím přesně zmáčknout šikmo. V oba směry najednou, aby se otočil šikmo. No to se mi v životě nepovede, když budu potřebovat. Jako tady projít se je v pohodě, jo, to stačí držet. A když potřebuji šikmo útočit, tak si v životě nenašteluju. A mě by spíš zajímaly ty kouzla, by mě učili. A půjdu sem, tady to bude bezpečnější, protože je to slepý, ano, tak půjdu nahoru. No dobře, tak to samý tak, dobře, půjdu teda doleva, když jinak nedají. Půjdu. Celý nepřítel. Tuhej. Mapa, že bych pro jednou zase použil mapu, už mám dvě, ne? Použiju. Takže schody jsou tamhle vlevo nahoře. Tady něco je. Stačí držet. Kouzelná knížka. Vořech. Ale to je jiný. To je šťavnatej vořech. Ještě teda nikdy neviděl šťavnatej vořech. A taky neidentifikovaný. To teda už jíst nebudu. Už těm vořechům nevěřím. A já mám furt sakra málo. Knížka, tady nikdo vylítne. Blesková knížka. Tady nikdo nevylít. Jo, teď já je vidím na mapě, už letí. Ale já jsem levloval za něj.
Zadarmo. A tady teda, když na mapě vidím, že tady... Jo, tam něco bude házet. Když na mapě vidím, že tady nic není, tak sem vůbec nemusím chodit, ne? Asi ne? Tak to já jdu rovnou tamhle nahoru. Nehází na mě nic. Tady to na mě hodilo. Tady jsou schody a něco. Potion. Bych opravdu potřeboval použít konečně. Se pořád trošku léčím. Nemůžu se to tady naučit? Můžu. Fire. A teďka jsem zvědavý. To už bude level 0, ne? Tak jak to vypadá? Jo. Já jsem zlepšil. Nevím teda, proč je to popsaný takhle jako next level 3. Ještě 3 knížky a pak mám level 3. No, to je jedno. Ale zajímalo by mě, jak se to používá. To mi nikdo neřekl, no. Ještě si přečtu teda tady ty ostatní. A teď budu největší kouzelník na světě, ale nebudu umět to použít. Nebo jestli se to používá nějak samo. A proč si to nemůžu ukládat, to mi taky nikdo už neřekl. Já zase použiju mapu. Dokud žiju. Začínají to být komplikovanější mapy. Počkej, tamhle něco je. Nebo... Jaká bota. Dřevěný pařáty. To si ekvipnu. Oblíknu si to a něco mi to dá. Počkej, nejdřív se podívám na staty. 5770. Dobře, velký útok mi to dá. No, takže půjdu do prostředka, tam jsou dvě věci, potom půjdu... Ne, já půjdu nejdřív doprava. Ježiš, ono mě to zmenšilo. Jsem minikuře. Já můžu běhat na místě. On bude něco házet. Abych nemusel běhat sem tam, když chci čekat. Takže musím držet dvě tlačítka najednou. Křížek a kolečko. Pak běhám na místě. Já jsem chtěl hodit nějaký ten blesk, ale ono to nejde. Tak tady je knížka. Kdybych se vrátil tam tudy. A ne. Nevím, měl jsem se vrátit tam tudy. Tady bude nějaká past ještě. A když kopnu, jo, tak taky jde čas. Ten bude kouzlit. Tuhej, ale já potřebuji ještě nahoru. Tady jsou dvě věcičky, to budou asi... Dvě knížky to nejsou. Blizzardí. Bitternut. Zase neidentifikovatelný. Jasně. Já nevím, jestli to mám nějakým kouzlem identifikovat, anebo jestli to mám prostě sežrat a zjistit, co to udělá a pak už to třeba příště budu vědět. To bych teda nerad riskoval a tohle taky nevím, co já do toho asi skočím, až zabiju toho. Ne, skočím tam teď. Já. Zvýšilo se... Jo, když stojím tady, tak asi se rychleji léčím. Ne, on na mě hodil kouzlo, no a já neumím. No, takže jsem se hezky vylečil, tady já jdu pryč. Ty parodu, pojď sem. Sežeru jednu flašku. Už je to kritický. Tak, jdu dál. Nějaký dlouhý dungeon na to, že je to ten první. A něco se děje. Jestli mi teď řeknou, tak tady tě vylečím naplno. O, tenhle ten vypínač vypadá, že by mohl něco udělat. Fakt jo, uprostřed místnosti nic, nikde, jenom jeden vypínač a on ho napadne, jo, že by to mohlo něco udělat. Ještě, že ho máme, jinak bych nevěděl. Smrdí to pastí. Tak za to zatáhni ty, já půjdu tamhle za roh. Ale možná nám to dá nějaký poklad. No, říkám, zatáhni za to. Dobře? On za to fakt zatáh. Nic se neděje.
Hej, Čokobo, a to udělalo něco mě, ne, když jsem se schoval za roh. No mě to nasálo do komína. Au. Kouká vykuleně teda. Co se to stalo? Holka. Já, ty jsi se vzbudil konečně. Byla jsem překvapená, když jsi spadnul z nebe. Ale vypadá, že jsi v pořádku. No, pravděpodobně poprvé v životě vidíš člověka, že jo? Mhm. Přikývnul jsem. Tak běhání s... Cože? I tak. Běžet od člověka, který ti pomohl, je... drzí. Tak, jak to vidím já, pták jako ty, je dost neobvyklej. Než já. Cože? Tak. No jako jsem takový, ne, jsem originál, no. Takový jen tak tady nelítaj, že? Ty nejsi pták? Ty jsi Čokobo. On tomu rozumí a neumí mluvit. Aha, chápu. Já se jmenuji Shiroma. Necháme jít Shiromu. Jsem Shiroma a jsem bílej mák. Ráda tě poznávám, Čokobo. Vypadáš zdravě. Myslím, že tonik fungoval dobře. Do mě nalila tonik, jo. Fuj, to nepiju. Ty bylo hořký, hnusný. No, on má radost. No, takže jsem tě zmátořila. No, už jdu pryč. Pokud jsi unavený, tak si odpočiň v posteli. A nepij tonik. Nevím, co je shelves. Nepij tonik z poličky, jo. Je špatný. Taký zkažený tonik. Já ho jdu vypít. Nechápe to. Slimózní tonik. Čiže mi to řekla, jak bych si to třeba nevzal. Kde to je? Slimy tady. Ne, to není ono. Slimy, tohle. Hned jak budu moc, tak to vypiju. Nejdřív to tady vyrabuju všechno. Z kytku. Jsem tu kytku. Já nemůžu kopat. To tady nemůžu rozmlátit. Tady už nic nebude. Jdu do postele. Jo, sejvnou, dobrý. To je takový Final Fantasy pro děti. Tady nemůžu? Ne, tak musím jít taky ven. Jdu pryč. Ještě v oknem se mohu vyskočit. Je? Počkej, tam už nechci do toho dungeonu a jdu dál. Ne, já tam budu muset zase zpátky. On tam zůstal ještě ten páprda druhej. Jak to, že to taky nenasálo? Já tam nechci znova. Já chci někam dál. Se mě to nepustí. A proč tady mám volbu, jestli jo nebo ne, když nám stejně nemůžu. Můžu se maximálně vrátit. Tady vyskočit z okna. Taky nejde. No. No, takže já zase musím do toho dungeonu, kde už jsem byl dvakrát. A najít tam toho páprdu, aby šel se mnou. No, to nenasálo, kdo ví, co tam dělá. Už mám level 4, teďka je tady budu krájet. Ježišmarja zase. Ještě mě to uspalo, no. Zpomalilo a ještě uspalo. Mě ve spánku bude mlátit. Ty, Orchante, to jsi dovolil moc, já jsem vymakanej teďka.
Já nemůžu šikmo, že šikmo neotočí. A tenhle ještě rychlej, on útočil dvakrát za sebou. Tak už to chápu, šipky dolů jsou zpomalení útoku. A šipky nahoru zrychlení. Já jdu hned dál, protože tady už... Tady už asi nic nebude. Radši, abych si byl jistý, tak já to ještě prolezu, že tady opravdu nic není. Tak chceš zabít? Tak tady to máš. Chtěl jsem tě nechat žít, jsem se netrefil. Mě to zase zmátlo, ježíš, zase to chodí kam chce. Já dávám doleva a ono to chodí náhodně. On tak teď ho netrefím nikdy. Dobrý. Já už toho víc neunesu. Sakra. Co je? Já musím něco vyhodit. Hlavně jsem sebral toho slimáka. A hele, ona mi to identifikovala všechno. Ztracený dítě. Zapomenu mapu, jo. No to já nechci, ne. Tak zkusím, co to udělá. Jo, opravdu to zapomene mapu. No tak to můžu rovnou vyhodit. Musel jsem to vyzkoušet. Což to nakopnu. Počkej, tady počkám. No, konečně, už se vidím. Tak, ještě jdu něco vyhodit. Dostanu nějakou energii. Taky, takže to jsou dobrý ořechy. Zpomalý cíl. Tohle nemám identifikovaný. Springs, jo. Doplní Springs. To nevím. A co tady ty prázdné flašky? Na vodu a esence. Vodu? Potkal jsem někde vodu? Nepotkal. No ale vyhazovat to nechci. Takhle musím toto. Toto. Můžeš tak dlouho rozčovat, až tě nakopnu. 70 expů ještě do dalšího. A teďka bych musel sežrat nějaký tady ten, když vidím, že je to bezpečný snad. 39 mám. 6 energie, to tam psalo. Mám furt 39. No, nevím. Jdeme dál. No, jsou tady opravdu nové věci. No, tohle už zase nepoberu. Jo, tak teď už nic nepoberu. Potřebuji světlo najít. Mě nebude šlechta, tak ti říkám. No, tak já tady celou dobu budu prolejzat jenom jeden dungeon, no. Furt dokola. Tady by něco mohlo být. Ale není. Tak aspoň tady expy, no. Podívám sem doleva. Tak, tady už nic není, takže já jdu. Tamhle byly ty schody. Ještě ne. Vydělám nějaký XP. A tady je. O, jsem se zrychlil. Nechci brát. Čekat. Jo, to nejsou schody. Ježišmarja, kde jsou schody? Já jsem je ještě nenašel. Já na mapě nevidím. To prčic, co teď? Já jsem teď všude už byl. To je ta vyhozená karta akorát. Ježiš, jak to, že... Jo, ono mě to náhodně portuje. Tady jsem nebyl, aha, no, tady jsou schody. Tak, jdu dál. Špatně jsem se otočil. Krucinál. Počkat, počkat, tady můžu číst. Takže čtu. No jenže já tady celou dobu hraju a nemůžu hodit ani jedno kouzlo. Určitě je můžu házet. Jinak bych přece se to tady nemusel zbytečně takhle učit, když to nejde ještě použít.
tam spadnou ty šutry, tak zásne ta nechodeň. Tak, teď už si to můžu vzít. A já tady můžu jít rovnou dál dolů. Ale já si to tady požeru. Co to je? Jsem to sebral. Tohle. Zase nezjistím. Potřebuji zase přečíst ty knížky, když už jsem je tady čet, tak jenom jednu, no. Kolik těch expů? 47, jo, to bude být za chvíli. Tady je popelnice, kam můžu vyházet věci. Kniha triků. Mám dvakrát. Čemu je, nechce se mi to používat, tohleto doplní Springs. Mám plnou životnost. Teleport, prázdný flašky, všechno chci jinou. Tohle na to radši šlapat nebudu. Tohle je zase past. Zabijím na jednu ránu. Spring. Jo, takže to je nějaká jezírko. Nějaký ty prameny. Takže vodu. No. Cože? Dal jsem tam prázdnou flašku a něco se z toho stalo. Jsem se vybavil flaškou. No, já ji mám vybavenou tamhle dole. Prázdnou flašku. Aha, jsem to naplnil a už to nemůžu vzít. Já musím něco vyhodit. Není to jo, já jsem to nalil do toho. Jasný, takže já to tady takhle vyleju. Tohle. Doplním vodu. To je. A voda tady není furt. Zmizelo mi to. A mi to zmizlo. A voda nikde. Podvod. Prázdná flaška. Je zmatený. Nevím, jestli na tohle mám líst, moc se mi nechce. Asi na to nepolezu. Ty šáči. Tady nic. Tady můžu jít dál. Taky nic, protože tam není ta pochodeň. Ještě bych tady mohl jít nahoru. Tak já to šlápnu, červený čudlík, to mě může maximálně zabít. Ano. Tak příště už budu vědět. Potřebujeme, no. Chci XP. Tak. Kolik ještě? 36, když ho zabiju, dostanu jeden, ne? 34, dobře, dva. Ale knížka z ní vypadla. Já jsem zase plnej do prčic, co s tím budu dělat. Ale já už mám ubráno, takže já použiju tady ořecha. Tak, maximum. Tady to nejde přečíst. D? Tak ono opravdu jenom tamty nejdou přečíst, tak tamty nevím k čemu jsou. Tamty s těma trikama. Počkat, nemůžu je použít takhle normálně. Takhle. Nemůžu. Mám prostě knížky, které nejdou nějak přečíst. Dolů. Prázdná flaška. Hele, mohl bych jít znova dolů. Já tady stejně už nic nepoberu, takže to ještě prozkoumám. Další. Hele, jsem to pobral. Tak, teď jsem další kmu dokonce. Pelnice a jdu číst. Vzdušnou magii. Už budu mít level 100 a ještě jsem to nikdy nepoužil. Tak jak to vypadá s těma kouzlama, se na to podívám. Level 2 maximálně. Myši.
Ona použila nějaký kouzlo, který kopu do zdi. Teď jsem zkoušel šikmo, se nepovedlo. Čekat, tady můžu projít nahoru. To tady mám prozkoumaný a tady ještě takhle. Tady něco je. Shooter. Nabereme vodu do prázdné flašky. Soft tonic. Ještě tady je. No, to už nepoberu. Nějaký speciální tonic. Krémový tonic, ale už dál nic. No. Přece tady nenechám dvě flašky, já musím něco vyhodit. Jo, nějak málo životnosti. Takže použiju potion. Pousadla. Teď co ten tonic dělá? Nevíme. Sakra. To nemůžu pít jen tak. Doufám, že to není na váhu. Jestli tady táhnu 12 šutrů a kdybych je třeba zahodil, tak seberu 12 jiných věcí. Když je zahodím, dropnu, tak se beru tohle a... Ne. Tak 12 šutrů je jako jedna věc. Je to prostě na počet věcí. Tady jsem viděl nějakou... Ne, to se mi zdálo. Že měla jinou barvu ta flaška. Ne, nahoru a pak kopnout. Tady jsou schody, ale já ještě jdu zkoumat. Au. Nějaká vohnutá karta. Takže já to udělám jednoduše. Já tohle to zahodím, protože to mám dvakrát. A nebo to použiju. A to zkusím použít. Mapa. A to druhý teda. Jo, tak se to přejmenovalo na mapu teď, když už jsem měl dvě. A tohleto je neznámý, takže to zase radši použiju až za chvíli, až budu chtít něco sebrat. Počkat, ale teďka už vidím celou mapu, takže vidím, že tady nic není. Takže můžu jít klidně dolů. A dolů. A něco se děje. Boss. Tlustej čokobo. V žádném případě. Nevíš, co se ukáže příště. Už mám dost tohohle dungeonu. Jdu domů. Kostra. A ta kostra vylezla ze tmy. Tlustochý sejmou. To bylo těsný. A tlustý čokobák říká, že to je přesně to, proč to tady nemá rád. Jediný důvod, proč šel tak daleko, je kvůli tobě, že jsi mě o to žádala. Co seš zač? Za jakýho čokobáka seš zač? Nejsi ten, který přišel tak šťastně, když jsem ti... Jo, takhle. Nejsi to ty, kdo si sem přišel tak s takovou radostí, když jsem ti řekla, že tady bude spousta ořechů k jídlu. Dobře. Budu pokračovat sama. Ne, je to moc nebezpečný. Budu v pořádku, mám teleport. Pokud se dostanu do problémů. Kromě toho chci najít tajemství tohohle dungeonu. Takže musím jít. Buď opatrnej taky. Počkej,
A je v tahu. No. Teď nevím, co mám dělat. On se lek mě, že jsem monstrum a zdrhnul. A ne, bože, co to je. Zase bych je zachraňoval. Já už chci ten hlavní poklad tam najít. Co to je? Ořech. Ani ho nesežral. No a já ho nepoberu. A mám málo, jak si doplním a sežeru ho. A teď tady tohle ještě, tenhle ořech. 10 energie. Kolik mám expu? 12 expu, za chvíli mám level. Budu ještě větší. Běc. Ořech už nepoberu, opravdu. Ořechy nedávají... Dávají nějakou energii, tamhle ty procenta, no. A nedává mi to ale životnost. Já mám dvě zpomalení. Možná tam bude nějaký boss a bude to potřeba. A radši nebudu nic dělat. Jdu dál. Ježišmarja, nemůžu utíct. Dobrý. Nebudeš tak dlouho šahat, až na tebe šáhnu já. Co ty tady čaruješ? Já to neumím. No, oheň mi hodí na hlavu. Hezky mi to ubralo. Level up, no ale teď si musím doplnit já poušnem. Doplnil 30. A péče, já půjdu nahoru. Mě to portlo se zpátky. Tady startuje. Nenastartoval, naštěstí. Ježi, zase kouzelník, ne. A ten bude dávat hodně expu. Já sekám blbě, šikmo. Já musím schody znovu. Já nevím, jestli to tady mám... Už mám zase málo. Tady mám vůbec prohledávat, jestli nemám radši skočit. Já skočím radši tentokrát dolů už. To nemůžeme chodit spolu, sakra, aby všechno udělala ona, já jsem jenom sledoval. O! Co seš? Teď mě zná, ne? Proč se ptá, co jsem zač? Nebo co mi je, nebo co? Máš tady nějakou práci taky? V tom dungeonu? Jo. Hledám toho Muga. Jestli jsem neviděla tvýho kámoše? Ona mi čte myšlenky. Neviděla, ale pokud budeš pokračovat, můžeme jít spolu. Upřímně jsem trochu vyděšená. Dobře, kuře ti pomůže. Tak jdeme. Počkej, já tady nejdřív vyberu nějaký šanony. Co se děje? Nikdy jsi neviděl nějaká pečínka, jo, nebo co? Jo, asi opečený kuře jsem ještě neviděl. To mě asi vyděsí. Můžeš to kombinovat. Dáš dva pařáty nebo sedlo a přidat oheň nebo blesk. Kombinovat můžeš více účinných pařátů a sedel. Proč to nevyzkoušíš? Neumím. Nemusím ti to říkat, už to umíš? Ne, neumím, proč říkáš, že jo? Takže budu pokračovat s tímhle chytrým čokobákem. No to jsi dobrá, ale já to neumím. Thunder, Rain, já mám dost věcí. Blizzard. Takže tady to můžu... No tak to není pečínka, to je ta pec. Pec a pečínka je skoro stejný, jo. Pečínka se tam dá udělat. A to bych si to musel asi nejdřív sundat. Já si to zkusím sundat. Tady třeba počkat. Asi to... To je bota. Jak to, že? Já nemám ty pařáty? Co se mi s nima stalo?
Kouzlička nemám. Kouzla. No, mě to tady naučí a já to neumím. Já nemám věci. A ještě mi sebrali pařáty. Jak je to možný? A nemůžu ani tuhle věci vzít. Tuhle věci teda vzít chci. Takže něco musím vyhodit. Mapu použiju. Nevím, jestli je to dobrý používat tady. Tady asi moc velký level nebude. Zkusím to. Ježišmarie. To jsem udělal dobře. Páka. Nějaký věci zmizely, jo, nebo co? To se mi nelíbí. No, konečně nějaký spolupracovník, který něco dělá. Tamhle je věc, takže tam si jdu. Potřeboval bych číst. No, to je pořádná spolupráce. Tak a tady jdu číst. Takže Blizzard. Spadne na hlavu. Blesk. No, vysávání. No. Šutry si teda vemu. Když já si nepoužiju tam co ještě. Tak si vemu taky. Takže teďka doprava, tam jsou schody. A potom potřebuji tam šikmo dolů, tam jsou nějaký dvě věci. Ne, tudy ne. Šikmej útok. Dokonce už jsem takový profesionál, že dělám šikmý útoky. Zemětřesení. Tady je šutr, no, to je o ničem. A tamhle ještě poslední věc a pak můžu jít do schodů. Poklad. Thunderbook. Ježiši, moje poslední věc. Kdyby tady byl aspoň ten čtecí, tady je, no. To říkám. Tak se mi to líbí. Zase šutr na hlavu. Tak, cestou zpátky vemu tamto. Rovnou si to přečtu znova. Kdo ví, kde bude zase čtení. Se tím chozením trošku vyléčit. No a teďka do schodu, tam na mě někdo čeká, chodí tam červený. No já toho prdělu malýho už asi nenajdu, nebo co? Jako on mi nechybí, jo. Ježíš, kostra. Trochu se jí bojím. Jo, za 8. Uf. Ona mě vyléčila, jo, nebo co? Měl bych jít spíš doprava. A radši jo. No, knížka. Dřevěný sedlo. No, ale to už mám. Wood plus 1. Počka, ta tady je. No, zase není identifikovaný. Nemůže mi to ona identifikovat sakra. Potřebuji nakopnout, abych s ním mohl mluvit nějak. To nejde. Tady bych mohl jít teda dolů, ale to bych se tady okradl o všechny ty dobroty, co tady budou. A o smrt. Jo. Paměťovej tak. Aha, to musím mít, abych to mohl ukládat zřejmě. No ale tady ten omezený ten mě tady vadí. Já zkusím použít tady tu mapu nějakou. Bend. Jsem to použil bend na bend. Já zase nic nevím. A hele, nohy. Ježiši Maria, já tady prostě nemám věci. Místo. Co já budu dělat? Proč tohle to? Nemám ekvipy. Měl jsem vůbec ty pařáty, nebo jsem měl jenom nohu. A myslím, že měl, už ani nevím. A když to mám ekviplí, tak si to stejně nemůžu vzít. To je jak, to furt to nesu, no. Tak já sežeru asi ještě tady ten
No, samozřejmě schnílej. Ořech. Tak, sebral jsem. No, oni nevidím, co v tom... To budou úplně stejný, mají stejný obrázek asi. Ale zkusím si je equipnout, jestli se něco stane. Plus 2? O, jsou lepší. O, dobrý. Tak to se tady ještě porozhlídnu. Tady můžu číst. A teďka bych mohl jít tam nahoru. A použít ten... Že do toho sedla bych mohl dát ty kouzla, ne? Něco takovýho sakra. Jsem předtím neměl dost věcí na to. Že to na mě hodí i takhle. No, 20 mi to veme. Ořech. Neumím šikmo. Já prostě nic neunesu. Mapa. Já budu muset zahazovat nějaký věci, protože... Ale který? Šutry? Šutry nepoužívám. Také zahodím. Což ještě nakopnu. Můžu jakoukoliv věc prostě kopnout pryč. Jak nemůžu? Když jsem zahodil šutry? To co se mu nelíbí? Já jsem zahodil jo, jenom jeden. Ježiši Maria, ty šutry se kopou normálně. No, tak já musím zahodit normálně, tak. Teď to jemu, použiju mapu, ať vidím, jak to tady vypadá. Velký. Tohle už nevím, že ne. Počkejte, jak já budu vyhazovat flašky. Co kdybych vypil ten tonik, co jsem tady někde... Kde jsou? Počkat. Oni se z nich stanou tady ty neidentifikované věci. Měká voda. A vypiju měkkou vodu, co se stane. Zrychlí mě to. Sticky. Já se tady ještě něco naplním. Flimsy. Flimsy neznám. Powdery. No to tady budu muset nechat. Prčic. Dej něco, co nepotřebuju. Já zahodím tohleto zpomalení. Powder. To je nějaký vybuchování, ne? Doufám, že mě to nezabije, já to chci vypít. Můžu to vylej, ty. No to oči se mi... Oči mi spadly, nebo co? Nevím, co to mělo znamenat, radši jdu dál. Kostra? Já myslel, že je mrtvá. Drsná karta. Drsnou kartu chci. Já zahodím tady ty boty, které jsou mi na nic. Sice jsem chtěl někde prodat nebo něco. Jo, kde mám? Kolik mám peněz? Počkat, ale on se tady dá prodávat. Tady jsem někde přece kdysi 0 korun mám, no. Pak tam najdu něco, budu moc prodávat a ty boty budou drahý, takže to nebudu zahazovat. Zahodím něco jiného. Tady tu lepící. Sticky. Kopnu. Co mě rozbil. Já jsem rozbil i tu. Ne, dobrý. Taká drsná karta. Použiju drsnou kartu. Mám 21. Ježiš, nějaká smrtka se tady objevila. Zabij ho. Počkat, na místě tak. Nevím. Stovku! Je po mně. Až se dostane ta životnost nahoru, tak on asi útočí. Ježišmarja další. No a je po mně. To je konečná. Já se tady ještě napiju.
Proč já bych se mohl teleportnout? Ale když ona umřela. Ona se možná teleportla. Já se taky teleportnu teda. Tohle byla jistá smrt. No jo. Proč jsi se vrátil? Proč? Proč jsem se vrátila s tebou? Cože? Protože jsme umřeli málem. Tak jdeme. Nemáš něco ve skříni novýho? Počkej. Nemáš. Tak a teďka půjdu rovnou do schodu, abych došel úplně na konec. Já se tady z toho začátku prostě nedostanu. Nějaký tak zase. Kerry. Co to dělá? Můžu ukládat na schodech? Jo, Kerry, můžu mít větší inventář. No to jsem potřeboval. O jedna, viď? Nebo něco takovýho. Známe takovýhle výhody. Vidí a teďka, jakmile najdu schody, tak do nich zapluju. Nějaký dolovací. Ty. Můžu kopat skrz ti, to chci. Já. Aha, to je dobrý. Ale asi to bude mít malý útok, jo? Útok 9. A když si vemu tam ty. Tak útok 12, no, sakra. No tak, když se budu chtít někde prokopat, tak si je nasadím a pak si zase sundám. Já zase tady to panínko. Tady si přečtu všechny knížky. To už musím mít level aspoň 4, ne? U něčeho. Jenže co s tím? Budu mít sice. Musím do té pece. Tam si to dát do sedla. Hlavně, že Čokobák řekl, že všemu rozumí a oprot. Vypadají kouzla. Level 3. No. Tak kde budou ty schody, když teďka je hledám hned? Zase něco zpomalení. Memory, ale si. Hele, schody. Počkat. Tady něco je? No já to nemůžu sebrat, ono to spadlo rovnou na schody. Sakra. Nebudu to ukládat teďka. No, ježiš, jsem zmatený. Dobrý. Jak jsem na tom s levelem 71? Ale zase boty. Podíváme, co je to za boty. Jedničkový. To jsou nějaký divný. Nějaký šedivý. Proč jsou šedivý? Ježíš, oni jsou zakletý a já je nesundám teďka. Á, bože. Takže jsem slabší teďka. Nemůže mě nějak odčarovat, teď je bílá magině. Asi ne. No počkat, možná ani něčím. To je nějaký lék proti jedu. Kniha triků, no. Nejde použít. Ticho, nitro. Já když se vrátím jako do toho jejího baráku, tak ona mi všechno identifikuje. Jo. Nemůže použít magii, když použiju ticho na někoho. Výbušný, nitro je výbušný zranění, zpomalení cíle. Odstraní nějaký kletby, to chci. Amnézie, zapomenu všechny názvy věcí. Proč bych to dělal? Já chci tady to. Kletbu chci sundat. Použít. Ha, je to dobrý. Můžu si dát jiný boty.
Dobře. Takže už víme, že tady můžou být zakletý věci, které si potom nemůžu sundat. Co je zase tohle? No, jsem samozřejmě došel tam, kde jsem byl. Já se hezky vesele vrátím. Zkusím šikmo. Jo, je to. A ježiš, zmatení. Naštěstí to netrvá dlouho. A schody, jdeme. A u příštích schodů už si to uložím. Jo, to je ta... Jak to, že ji neznám, když jsem ji minule použil? To vyvolalo tu smrtku, ne? Co je zase? Otazníky, já nemám žádnou knížku. Už mám. Ještě mě to zrychlilo, takže si přečteme šutr na hlavu. No jo, jako vždy. Zhaslo to. Tak kde jste schody? Ty chceš umřít? Ono to strašně rychle zmizelo, já jsem myslel, že mi to napíše ještě jednou a ono mi to bouchlo do ksichtu. Když tady je pastí, já spím. Kde je ta holka? Ježiši Kriste. Zmizí to samo, nebo musím držet chození? Ne, zmizí to samo. Já jsem ztratil holku. Pojď, pro boha. No dobrý, no a už je zase po ní. Teď nevím, kde jsem byl. Ježíš, já jsem se na začátku. 20 dodávám. Už jsme asi spolu. Patrně obejí tenhle teleport. No už ty schody by tady někde měly být, už jsem skoro všechno prolez. No, ne, sebrat. Pečnutá karta nějaká. Já jsem říkal, že si to uložím, no, tak si to neuložím. Asi nějaký speciální ořech. Torn card, to je nějaká vosnatá karta. To bych chtěl vyzkoušet. Tady to zapomenutí všech názvů zahodím. Ale musí Thorn použiju. A to mám použít na něco, jo. On se to identifikovalo? Ne, nevím. Tohle to radši zahodím, jestli si dobře pamatuju teda. Byla smrtka. Já radši jdu pryč, radši tady nebudu nic vymýšlet. Potřebuji schody nutně a uložit si to. Sour. Nevím, co je sour. A žrát to nebudu teda. Dopadá špatně vždycky, když to neznám. Schody. Uložit. Tak, jsem zachráněn. I když já se to načíst stejně asi nemůžu, když to menu na začátku hry mi nefunguje. Zase ta hnusná karta, já ji nechci a furt mi ji dávají. Jednou smrtku už vyvolávat nebudu. Tady bych si mohl vyrobit nějaký kouzelní byla. No, nemůžu trefit. Zase? Tady jsou samý smrtky. Ty nakonec zjistím, že si to pletu s nějakým něčím jiným, co mi dává 10 životů. No dobrý, tak z ní je žába, ze mě je malý kuře a ještě ona utíká pryč. No, co tady máme? No konečně, že jsem velký. Co
se to stalo? Stalo se to, že ona umřela? Jak to, že zezelenal tenhle ten parchat, nebo to byl zelený furt? A teď nic nemám, ježišmarja, já ten jeden dungeon projdu. Zkusme to ještě jednou. No a teď, když se podívám do inventáře, aspoň budu mít místo, že jo? Nula. Super, no. A ty kouzla aspoň mám. Mám. To je důležitý, protože jsem ještě ani jednou nehodil, tak důležitý, že kouzla mi zůstaly. Ani nevím, jestli mám furt větší ten inventář. Jak to tady poznám věci? 0 z 19, no a nevím, kolik bylo předtím. Blizzard. No tady vemu kouzla. A tady nemám dostatek věcí na to. Tak já nevím. Já nemám ani boty. Já nemám nic. Jaký mám staty? 7-7-4, no. Na levelu 5, no to je tragédie. Teďka už je krájet nebudu. No tohle jsem nakrájel, to je ten šahač nejlehčí. Stejně něco teda přečtu. Takový hezký boty jsem měl, mohl jsem kopat skrz zdi. Hele, čudlík, na ten už šlapat nebudu, to už znám. To prčí, co jsem nechtěl. Schody. Doufám, že někdy někam dojdu, já bych se chtěl dostat aspoň z toho jednoho dungeonu. Slabota ty kopy. No, ještě již kopu do zdi. Já totiž, když jsem otočený třeba dolů a on ke mně přijde ze strany a já držím kopání a dám doleva, tak on kope furt dolů. Musím prostě pustit kopání, otočit se a pak začít kopat zase. Knížka, já už ani nechci sbírat, si tam jenom zvyšuju levely, učuju číslička k ničemu. No, řek, no, tak když mám čas, tak si to vemu. Teda, když mám místo, no, si přečtu knížku, takže mám o místo ještě navíc. A tam mi nejvíc zabírali ty poušny a to oblečení, co jsem chtěl všechno prodat. Ježiši, co se mi zase stalo? Proč jdou všichni po mně? Něco mi je? Jsem nějaký ukecanej nebo co? Stoupnul jsem do pasti, ale nic se nestalo. To je zajímavé. Mě to napsalo. Zase. Jsem nějaký antipasti. Antipastovej. Ježíš, ona vlezla do toho, do čeho ani já už nelezu. To snad není pravda. Kolik má životnosti? Zjistím to tady nějak. Počkat startem. Široma, 30 ze 40. Upustil jsem vybavení v pátém patře. Takže já to můžu najít, všechny ty moje boty, jo. Ale já nevím, v jakým jsem patře. Třetí patro, tamhle nahoře vlevo to je napsaný. 3F. Aha. Tak to jo, jdu si pro boty. Prázdnou flašku nechci, nemám něco na čtení, mám. Takže ještě dvoje schody a pak to najdu. Level. Šestý level. Potřebuji ty pořádný boty, sakra. Abych je zabíjel na jednu ránu, tohleto. Sakra, já tady ještě umřu, ne? Ten parchant, co byl minule zelený. Mám 22 ze 60, já ale nemám nic. Sakra. To je nějaký těžký, to, že je to taková dětská hra, to vypadá. No. Jo, poklady. Knížka. Léčeníčko, takže já tady budu běhat na místě. Ty mě tady budeš zabíjet, když já se tady léčím, já tady mám wellness. Šmaré, nechte mě. Už
tam jde zase. No tak já nevím, jak se tady mám léčit, když mi tady furt lezou. Nebo jako jestli když tím projdu, tak automaticky. Ty blbost. Nevím. Tak a tady jsem ztratil všechny věci a tady je najdu a vemu si je a pak už zase budu nakopávat jako za starých časů. Jestli to přežijou teda, tak na to koukám. Naplníme flašku, svítící flaška. Krémová flaška. Nechte mě proboha, já umřu. Je, ona mě vyléčila, hurá. Hodná. Tak a hledáme věci. Už jsem chtěl pít různé flašky, ale naštěstí mě zachránila. Ty. Tady nějak rozpadá. Tam byly boty. Jestli jsem si pohřbil to, co jsem tady měl. To jsem je neviděl předtím. Nebo tam nebyly předtím. Tam byly nějaký boty a oni spadli do propasti. Ne. Hele, sedlo. Okamžitě vybavit. Tak. No, tak. Doufám, že to nebylo to, co jsem si sem šel sebrat. Počkat, ještě tady zjistím. Už se to tady nepíše. A sakra, to byly asi ty věci, co jsem měl sebrat. Můžu jít rovnou dál. Stejně něco přečtu. Já se změnil v kouzelníka. No, teď to asi tady neto. Nepřečtu, když jsem kouzelník. Ale. Sejvování. Teď už si to přečtu. Jo. Přečtu dvě knížky, sejvnu to cestou dolů a myslím si, že ty věci už tady nebudou. No. Jestli tady vůbec byli. Třeba to bylo jenom zapsané, že v pátém patře jsem byl. Tam mi všechno upadlo, ale sebrat třeba nejde. Protože oni mi o tom nic neříkali. Jenom mi říkali, že všechno ztratím. Takže uložím a jdu dolů. A konečně to předtím vysálo tím komínem. No, to je jedno. Jdu radši pryč od něj. Tohle nemám rád, kouzelníka, jestli tady bude házet zase nějaký oheň, který mi sebere 20 HPček. Nějaká karta. Tady je hrozně druhou věcí. Ne, já chci si ty sebrat. Paměť, abych chtěl spíš carry. Thunderbook a jdeme hned dál. Ani jsem si to neuložil, to je dobrý. Teď se něco bude dít. Ježíš, to jsme tady. Sedmý patro. Ne, on kouzlí. To bude minus 20. Ježiš, další. Lez do teleportu, tupec. Já musím vylíst. Díra. Osmý patro? Já jsem spadl do dalšího. Ani jsem nemusel po schodech, no. A už jsme zase spolu. Co se děje? Divný zvuky. Tady se děje něco nekalýho. Ježiši. Zabij ho. Ten je zlej, do prčic, to nemůžu tady, a ona mi nepomáhá. Kruci, co s tím? Nějaký boss někde. Krémový tonik. A jdu teda pryč, savenu a pryč. Devátý patro. Vždyť je to první dungeon, tady už musí být konec někde nějaký míru milovnej.
A ty dva, ten tlustý čokobák, který musí být někde, a ten muk, ten netopejr. Už se bojím. To je zase nějaký teleport do někam. Jo, aha, oni lezou do toho teleportu, to jsou ty zvuky. No, to je nějaký nový nepřítel. Ty to zase zabije kámošku. Teď šlápnu na místě. Kolik jí bude zabíjet? Ne, to je dobrý. Tam je kostra. Vylečila mě, dobrý. Kostře nechci, takže tady zase dolů. Něco se děje, 10. patro. Tohle místo je strašidelné. To je všechno, no proto. No, co se děje? Boss. Já to věděl. Ježišmarja. Co to je? Taká vykostěná krysa s bubnama na rukou. On ji zabije. Bych na něj chtěl něco hodit, jenže já nejsem nasměrovaný. Au, netrefil. Já hodím. Teď zrovna nic nemám, předtím jsem toho měl milion. A ještě to není identifikovaný, jdu prčic. No, toho moc nehodím. Hodím na něj krém, což ho to vyléčí. Zkusím. Předtím jsem měl to výbušné zranění, tu poušnu a nic. Kopnu to na něj. Samozřejmě, že ho to vylečilo o 30, že jo. Tak když už jsem v tom, tak mu hodím ještě něco jiného. Co když nejhodím? Tady to je divný, to blech. Blechu nejhodím. Když to je svitek nějaký, takže nevím. Kopnu mu to do ksichtu. Bolelo jí? Prostě půjdu do... Půjdeme do něj ručně. Au. Bylo tak zlý. A mohla by mě vyléčit. Už se bojím. Radši použiju poušen, ona mě nějak nechce léčit, tak na to koukám. Hele! Ne. Je to, že tady mám... To jsem tady měl mapu celou dobu. Ne, že by mi to k něčemu bylo, já jsem si nějak nevšiml. Já se radši vyléčím. To ti nezbývá než do něj kopat, no. Nevíme, jakou má životnost. A proč furt do mě? 17, no to další už asi nepřežiju. Se asi porozlínu trošku. No, vylečila mě, je to dobrý. To sejme jí, pak bude po mně úplně no. Se rozložil. Má srdce, hlavu a ještě nějaký tučáky. To srdce bych měl sejmout, podle mě. Srdce utíká, všechno ostatní mě zabíjí. To musím zabít taky. Já nemůžu v životě přežít, jako když ona umřela. Co já tady s tím mám dělat? Tam, tady to, vypiju to. No, to léčení nějaký, to mi nepomohlo. Tak zkusíme tohle. Uspávací karta. On mě uspal, ale místo toho. No, jsme zpátky, tady zpátky. Pojďme to zkusit znova. No tak já se z toho nedostanu. To bych musel tam mít spoustu těch věcí, které jsem si předtím šetřil. A díky tomu bych to možná přežil, no, ale ono je to blbý. Já jsem se tam teďka dostal díky tomu, že tam za prvý propad jsem jednou podlahou. Takže jsem nemusel hledat schody. A pak jsem asi třikrát za sebou hned měl vedle sebe schody, takže jsem tam rychle došel. Ale když jsem tam šel předtím normálně a hledal jsem ty schody, nebo jsem ještě ke všemu vlastně
Potom jsem už ani jsem neprohledával věci, nebo nezbíral všechny věci, a jenom jsem hledal ty schody. A i tak mě zabili. Takže to je dost těžký, jako když ještě nemám ty silné boty. Ale zase furt levluju, takže jsem furt jako silnější a silnější, takže to není, že to jenom opakuju furt dokola, ale já jsem furt silnější a opakuju a pak už mi to půjde, takže jednou bych to dal. Ale myslím, že to zatím stačilo. Když chtěl bych se podívat dál, no jenže já mám level nevím kolik mám, ale tyhle staty, jako nic moc, no. Škoda, abych chtěl zabít toho bose. Abychom ho rozkopali, jenže já už se k němu ani nedostanu, podle mě. Zase, když půjdu rychle těma schodama, tak nebudu mít žádný věci. Když půjdu pomalu, tak to bude strašně dlouho trvat. A pak možná nějaké věci mít budu. Takže vždycky, když něco najdu, tak ono to je neidentifikovaný. A ještě za celou dobu jsem nezjistil, co jsou tady ty pírka. Hele. Nějaké věcičky jsem tady našel. No, jedna flaška, no, to mě vytrhne. Hlavně, jestli to tam ukládám a načíst si to nemůžu. Já to ani nemůžu nějak jako vypnout. No. Zahozený věci v 10. patře. To je jako jenom tak jako, abych věděl, kde jsem umřel. Možná. A ne, že tam ty věci budou, že si je budu moct vzít. No. Ale jako, že bych si to znova spustil a loadnul. Když spustím tady to menu a ještě držím k tomu select, tak zabitej jsem byl třikrát, nebo umráčený, poražený, stoul, kolik jsem toho ukradl, nula. Ne, za celou dobu ani korunu jsem neviděl ještě. 5152 kol jsem odehrál, uložil jsem šestkrát, teleport jednou, copy nula, nevím, co je copy. A to dám ještě jednou. Ale vím, že se tam nedostanu k tomu posovi. Chtěl bych ho poradit, kdybych se dostal tady někam dál za roh aspoň. Jak to? Jak to udělám? Mapa. No ani krtka nezabiju, nebo myš, nebo co to je. No, tady prostě mám něco s těma kouzlama udělat. Nikdo mi neřekne co a jak. Prostě mi to jenom hlásí, že nemám dostatek věcí. No teď to chápu, nemám sedlo, ani ty rukavice, ale předtím jsem to přece měl. Myslím. Vlastně nějaký nový ořech, který jsem ještě neměl. Já bych tam chtěl rovnou skočit, že když takhle půjdu k tomu bossovi. To je po ničem, to ani ty kostry nepřežívá, to musím tady vždycky prohlídnout všechno. Zároveň budu získávat i XP, že ještě jednou poctivě to zkusím. Ale i tak u těch koster, tam už je to těžký. Tam už jsem to chtěl jenom přežít. Jenom proběhnout. Ne. Nechci to vyměnit, potion chci nechat. Ne, nechci to vylejt a dát do toho něco nového, na tohle slepí. Tamhle nahoru to nikam nevede. Se na něj ani netrefím, to je pak těžký. Aby nic. Tak jdeme dál. Tady jsem toho moc nenazbíral teda. Já se vůbec netrefuju nějak. Quakebook. Zase schody dolů, bych tam mohl hnedka skočit. Úplně mi to nepřijde jako dobrý nápad, no. Bych měl zase u bose s holým zadkem. Takže já tam možná budu stejně tak s holým zadkem, no. Jediný, co tady nejvíc sbírám, jsou ty knížky. To jsem neviditelný. No, na tom zase úplně tolik nevadí.
Možná je to dobrý, že oni mě nevidějí třeba taky. Kolik potřebuji na další? 99 expů na další level. Ale už mám sedlo, už se mi to začíná líbit. Takže sedlo. Jenže ono zase bude nějaký zakletý, ne? Ne, dobrý. Plus jedna jenom, ale lepší než nic. No takže, abych já to dal do toho sedla, tak teď bych musel použít teleport. Abych mohl znova tam vlíst. A tam v tom prvním patře by byla ta... Tam by byla ta... Jste nějaký celý divný. Tam by byla ta pec. Když do toho sedla dám nějaký kouzlo, tak tamhle ty procenta nahoře podle mě budou nějaká mana. A to by mi u toho bose mohlo pomoct. Já to musím vyzkoušet. Dělám, jako kdybych se tam chtěl dostat ještě. Takže dáme teleport. Tak. Zpátky, zkusíme to ještě jednou. Nedostanu nějaký nový věci, když jsem neumřel. Nedostanu. Tak. A teďka vlezu do pece a chci, aby to něco udělalo. Tady žádná pec není. Pec nám spadla, to prčic. To asi musím umřít, ale když umřu, tak zase nemám ty věci. Tak já to nechápu, tohleto. Prázdnou flašku nemám. Asi něco přečtu. Budu mít level 1000. Bych na toho bose hodil jednou a hned by bylo po něm. A takhle. Půl hry vůbec nepoužívám. Trefil, já myslel, že jsem ho sejmul okamžitě. A furt po mně půjde. Bent. Použiju benta, dokud je tady bezpečí, nevím, co to je. Verifikační karta. Netuším, co to mělo znamenat. Thunderbook. Au. Mapa, už mám tři mapy. Nějaký ořechy. Unavený ořech. To je nějaký lítá, tak ho zabiju radši, jak má klid. Aha! A teď to tady vyžeru. Quake kniha, blesková kniha, vysávací kniha. Ohnivá a blizzard je to, ne? Nějaká bouře. A nemám dostatek věcí. Když, třeba je to tím, že to mám nasazený. Vysadit. A teď? Ne, nemám dostatek věcí. Prostě, jako kdyby mi řeklo, co to chce. Nebudu to tam kopat, abych to rozkopal na kousky. Level limit 55. Energie 7, durabilita, obrana, vyhýbání. Já tomu nerozumím, jak se tohle to používá. Prozkoumat. Ještě jsem nikde nic neprozkoumal ani. Použiju Blizzard. Nejde. Použiju tady tu knihu, která nejde ani přečíst nikdy. Nejde. Nevím. Ty kouzla prostě tady mít nebudu. Jak do schodu vlastně. No, ještě tudy můžu jít. Přečtu si všechno úplně zbytečně. Akorát ztrácím čas tady tím čtením. Třeba se stane nějaký zázrak a najednou to budu umět to použít. Ale nebudu, protože to se musí něco tady s tou věcí. S tou pecí. Že kdyby mi to napsalo, nemáš něco, že jo, on mi to napíše, že nemám věci, no. To mi moc nepomůže.
Mě to akorát zdržuje, asi tam zvyšuju levely, ale k ničemu, jo? A pak bose budu zabíjet ručně, jak lama. On se mě bojí už, jsem tak strašně nebezpečný. Ne. Zabiju. No, netrefím ani. Teď jdu dolů. Že? Jsem ani nečekal, dvě rány nikdy nepřežiju. Myšák. No, on si tady klidně kouzlí, zvýší si rychlost, jo, já nic. No zase tato. Zase tato rozkoumat nejde. Co to je? Jak se to používá? To můžu nakopnout maximálně, já to nakopnu. No, spadla na zem. Co bych měl prozkoumat? Kde mám co prozkoumat? Tohle chci prozkoumat, tuhle hromadu. Nic tady není. Tady není nic na prozkoumání. Nebo to mám prostě stát na jakémkoliv místečku a tam to prozkoumat a náhodou tam něco bude? Nebo to má být nějak označený? Abych to vzal nahoru. Ne, bude furt kopat do té blbý strany. Čtení nic nemám. Tady jsou schody. Já bych potřeboval třeba normální pouštní, ale dřevěný sedlo zase bude nějaký zakletý. Já nevím, jestli to mám dělat. Teďka už nemám tu odkletí. Sedlo plus jedna. 10, 8, 8, 0. 10, 8, 8, 0. Úplně stejný. Ještě mě to portne od kámošky pryč. A když půjdu do dalšího patra, doufám, že kámoška bude u mě zase. Tohle je ale otravný, to, že já... Já jsem otočený a prostě chci kopat do něj. On je třeba nade mnou, já koukám doprava. Chci kopat nahoru. Tak já furt kopu a jenom změním směr nahoru a on ne, on kope furt stejně. Musím prostě přestat, otočit se a potom. Když si chtěl otáčet už jenom... Bez přestání. Ne, jsem vzal lék. No moc věcí tady není. Bych potřeboval ještě ty pařáty. V kolikátém jsem patřil? Ve třetím, no. Vemu to tady ke zveře. Asi zahnout. Uspali mě. Chraň mě, ne? No, teď spí ona. Ježiši Maria, zase jsem tam vlez. No to funguje opakovaně. Já jsem tam ale vylíst nechtěl, jsem chtěl jít šikmou dolů. Radši pryč. Potřebuji pařáty. Pořádný kopance musím rozdávat, jinak ty kostry tam nemám šanci. A ah, pouštím, dobrý. Konečně něco užitečného. Co vy tady machrujete? Pouštím další, super, šuter nechci. No ten bych se musel dlouho štelovat, než někam ho hodím. No ale já si ho vemu, vyhodit ho můžu vždycky. Mapa, slick card. No nevím, co je. Ježíš, už tam byla knížka. Já se portnu náhodně zase zpátky. Jako ona je vlastně, ona je to o ničem, no, ta knížka. Ale holku jsem tam nechal. No tak když jsem tady, tak do toho znova nepolezu. Hodíme si blesk, aspoň takhle uvidím efekt. Jsem vášnivý čtenář. Ne? Tak, kámen si vemu.
A že mě tam varovali, že ten goblin, když někoho zabije, takže vylevlí. A od té doby už tam nikdo nikoho nezabil. Jenom mě. Tak, čtvrtý patro. Za chvíli jsem v půlce. Tady už to vypadá trošku jinak. To mě zajímalo, jestli u toho bose šla taky probourávat zeď. Bych tam mohl udělat takovou malou cestičku, kam on by za mnou nemohl. Mohl bych najázet šutry nebo něco. A to určitě by nešlo tam. Taková moc pokročilá technika. No, vyšel takhle oblbnout boss. No, každopádně se to stejně nedozvíme. No, já jsem zase mini kuře. A i tak jsem zlý. Já jsem zabil Maximiš. No, konečně už jsem zase vyrost. Ořech, unavený ořech. Třeba pazoury, což nepadnou. No, tak tady je zrovna východ, to zrovna to, co nechci. Jsem na tom s expama. Ještě 25, budu mít za chvíli nový level. Tady se můžu léčit, tohle furt zase taky nechápu, protože když se tady léčím na místě... Každou sekundu asi, když stojím na místě, tak každou sekundu se mi dobyde jedna. A když tady... Jo, tak je to trošku rychlejší, no jenže oni sem furt chodí ty nepřátelé, takže mi to je jako trošku na prd. A hned mi prdnou a zase mi seberou to, co jsem si tady dobil. Zase unovený ořech, ale já už mám zase plno, jo. Sladký ořech, ale ten by byl dobrý docela. Jak to, že mám plno? Já mám 4 mapy. Unavený ořechy nechci. A tohle taky nechci, protože se v životě nedožiju k tomu, abych to někde prodal. Že to zahodím sedlo. Zahodím unavený ořechy. Tak já ho odkopnu. Sladký ořech, ten bude určitě dobrý. Číst nemám co. A tady už je to docela prolezlý, ale už málo. Tady jsou docela zlý tyhle ty veveráci. 11 expů. Tady jsem byl, tady jsem nebyl. Tady už jsem byl. Jsem taky byl. Nahoru. Tady už asi nic extra nebude. Nejvíc věcí jsem tam vyházel já. Protože jsem nešel. Jsem ho chtěl nakopnout. Že mi vletí krásně do nohy. A ono prd. Ježíš, on to zase sbírá, ten tupec. Pracně vyhazuju. Kde jsou ty schody? Tady. Ne, to ještě někdy vyhážu, protože vím, že tam budu něco sbírat a zase bych nevěděl, co s tím. Dropnu. Sníží energii, no. A možná, kdybych to kopnul do ksichtu někomu, to zkusím. Jeden si vemu a hodím ho někomu do ksichtu, jestli mu to něco udělá. Ještě někdo bude. Ne, on kouzlí. To se oheň mě na hlavu. Tak tomuhle to hodím do ksichtu. Kopnout. No tak teď nevím, jestli jsem ho nakop nohou, anebo tím ořechem. Level up, hezky. Level 7. Staty 10,8,9. No furt méně, než jsem měl předtím. S těma rukavicema. A zase najdu schody hned dolů, když nechci. Chci oheň na hlavu, ten ubere 20. No, tak teď jsem ještě se tady zahrabal.
Já nemůžu ven. Páka. No to budou zase samý knížky, že jo. Ale kdyby to byl aspoň poušný. Kolik mám vůbec těch... No, už mám dvě kouzla na čtyřce, no. To by zabíjelo jako blázen. Snad budu se podívat na návod, jak se, co se s tím má dělat. Zabitej. Jestli zabiju bose i bez těch kouzel, tak teda nevím. Nemůžu vníst víc. Už je to tady zase, už mám 19 věcí. Houbovitej. Nechci. Hodím. Blech. Asi taky nechci. Na mapě. V prostředku by tam ještě něco mělo být. Cože? Něco spadlo na zem? Mapa. On těch už má milion. Tak počkej, když jich mám milion, tak já rovnou použiju jednu a tuhle seberu. No. Takže tam už opravdu nic není, takže můžu jít rovnou. Co je to? Rovnou sem. Šestý patro, už jsem za půlkou. Ale furt nejsem vybustěný. Ty nedávám na jednu ránu tady ty ořechy. Kolik expů? 257. No tak dalšího levelu se už nedožiju. Tohle kouzelníka musím zabít, nebo začne házet v ohně a to není dobrý. Šutry. K ničemu, ale vemu si je. Prázdná flaška, to asi nechci. Mám u sebe prázdné flašky nebo nemám? Mám, tak to si vzít můžu. Karta. Další mapu nemůžu níst, takže použijeme mapu a sebereme. Tak. Takže tamhle nahoře je jediná věc, takže nevím, proč bych chodil takhle okolo. Můžu to vzít rovnou tudy. Moc velký úkol na mě tohleto zabít jako malý kuře, ale podařilo se. Tak tudy. Já si tady zase přečtu 50 knížek, když už to dělám od začátku, tak to budu pokračovat až do konce. Ale stejně je to divný. Je to prostě divný. Nebo tam, jak to tam psali sakra, nějak jako do toho sedla, že se to dá dát. Nemám věci. Já nevím, jaký věci to chce. Nebo jestli tu knížku mám mít nepřečtenou, bych ji do toho dal. Taky divný. Gradebook, tak já si to ještě přečtu, když už jsem tady. Už zabíjet nebudu, protože další level nemám. No, 236 expů. No a tady končím, protože já mám jenom sedlo. Nohy ani ruce nemám. A tady budou kostry a ty mě seřežou. Co s tím? Hele, máme ruce. Já použiju mapu. Použiju ruce. Doufám, že nebudou nějaký zakletý. No to, to jsou nohy teda. Asi. Já vlastně ruce nemám, že jo? Já mám křídla. Ať to není. Obyčejný sakra. Ale zlepšilo se to a není to zakletý. Tak je to dobrý.
tenhle ten prdola utíká. Tak. No. Tamhle je něco fialovýho. To je asi ten teleport. Že jo. Nebo co to je? Tamhle vpravo je něco fialovýho. To je úplně mimo... mimo mapu. Tam se nedostanu. A tamhle dole něco je. Tak já jdu sbírat věci. Cože? Level up, jo, nebo co? Jak to? Vždyť jsem tam měl ještě 200 expů. Že by to bylo tím, že jsem na něco šlápnul. Dobře, a se nezlobím. 10, 12, 9, pěkný. Ořech. Ořech asi nechci. To nejde použít na nepřítele, si myslím. Tu nahoru, tady bude někdo číhat. Blech. Kostra. Počkat, možná půjde obejít. Co je? Ořech. Knížka. Nechci ořechy. Železný sedlo. Tak to jo. Tak to jsem ještě neměl. Okamžitě vyhodit tady ořech. Ukažte, jestli bude nějaký zakletý blbý nebo něco. Stejně si ho nasadím. Železný sedlo plus 3. Tak to je vražda. 10, 12, 13. To bych si dokonce i tady... A hele... Máme tady pec. A nemám dostatek věcí, já nevím. Tak já potřebuji ještě asi ty ruce k tomu, nebo já nevím, co to potřebuji, opravdu, že ne. Já to zase ne, už mám zase plno. Proč? 39 šutrů. Jsem přesně čekal, že už se zbudí a tady chci ty věci. Tak to bylo rychlý. Fire. Aero. Aerobook. Ne, prostě. Já nevím. Kdyby tady byl nějaký návod aspoň. Nebo jestli tam mám něco hodit do toho, jako kopnout. A tam zkusím něco hodit, něco... Tady, nějakou blbost. A můžu to pomenovat. Tak já to tam kopnu, jestli to tam doletí. Nedoletí, to tam nejde hodit. No, tak to nechci ani. A teď už se moc nebojím těch kloster. No takže jdu dál. Takže já už jsem to tady prolez všechno, koukám. Takže můžu jít do schodu. Ježíš, kostra, zase... Jak to? Já zase usnula. Dobrý, já to obejdu. Kouzelný, hlavně nekouzli. Na blízko hezky to můžeš, to ti dovolím. Někdo chodí, další kouzelník. Tak. Kolik ještě expů? 360. No, já jsem na něco musel šlápnout předtím, co mi dalo ten level. Šlápnu se na nějakou past a znova na ní šlapat nebudu, rychle pryč. To si to mohu uložit, sakra. Stůj, ty blbe! Žádný kouzlení nebude. Kolik mám kouzel? Čtvrtý level. Na Blizzard už bych mohl mít pátý level dokonce, to je šílený. Na to kašlu a na to nepřijdu. Jau. Se spadl do dalšího patra, ale. Devátý patro, asi jo. Dobrý, tak to je v pohodě.
Ale holka je pryč. Jak to? Ale ona ta kostra usne, když jsem dal. Sakra, tady je nějak moc. Já jdu ještě do toho. Do teleportu. Tak. Holko! Kde ji mám teďka hledat? Bez ní to nedám. Třeba by útočila a léčila mě taky. Chtěl bych to tady prolejzal celý. Tohle mě zase schodí dolů, ne? Ne. Knížka. No, je tam nechci. Wrinkled card. Nějaká pokroucená karta. Muset zabít stejně. No a zase jsem tady. A zase si sem mám dát ty kouzla. Furt mi to sem dávají, abych si tam dal ty kouzla. A furt nevím jak. Použiju tohle, co jsem teďka sebral, tady taky. Kniha triků. Použít. A nic to neudělá vůbec. Když to nakopnu, spadla na podlahu. Prozkoumat nejde. Což prozkoumám tady, než to seberu, ne. Není tady nějaký jako zapnout návod? Nutoc mod. Automaticky. Pozadí okno. Není tady nic. Quake. Ořech. Možná tam mám hodit. Počkat, to bych mohl zkusit. Tady to sedlo, to tam kopnu. Ne. Tak bohužel nevím, na to nepřijdu nikdy. Třeba tam musím zamíchat nějaký ořech nebo něco. Kdyby mě ale spíš zajímalo, kde je ta ženská. Ale já když přijdu vlastně do dalšího patra, ona se tam asi objeví. Já bych 9. patro, takže já bych mohl, mám dvě mapy, mám, takže můžu použít mapu. Já jsem jako byl už všude, jo. Tamhle ještě vlevo dole nějaká věc a vlevo nahoře nějaká věc. Já nevím, jestli tam mám úplně líst kvůli tomu. Možná bych to mohl zkusit. Jo, tak tohle je super věc, to je shooter. Tam tady šikmo nahoru. Mám se přes kostrouna. Což na něj použiju. Když půjdu takhle dál. Energie je 10%. No, tak je, ještě na energii tady nějak umřu. Když mi to kopne o metr vedle sebe. Ne, to je prostě na nic. Úplně slabý kostrom. Prčic. Já nemám energii, já nevím, co se pak stane. Prčic, doufám, že neumřu. Jsem u bose. Aerobook, no. Takže zase zpátky. A do schodu. Cestou si to ještě uložím. No, 8%. A jestli se tady neobjeví, objeví se ženská, dobře. A co teď bez kouzel s tím? Prostě ho normálně umlátit. Co možná rozpadne, ale potom musíme umlátit hlavu, protože tady po mně.
mapa. Mám tady něco, co by mi jako pomohlo? Co bych na něj mohl hodit nějak? Tři pouštny. To je dobrý. Tohle to, když na něj hodím, to asi mi nepomůže. To můžu jenom použít asi. Takže šutry na něj asi taky moc nehodím, protože... A jak to, že ten šutr jsem hodil jenom o kousek, jako o jedno políčko před sebe? Já si je můžu vybavit, jo. Vybavit šutry. To asi nebudou ale lepší než to, co mám. Kopat na monstra. A proč tady máme kvít? Kvítnu to. Ne, nechci, nechci. Jo, ono se mi to dalo ještě k tomu. To mám ekviplý, ale nemůžu to teďka. Nebo se to udělá něčím jiným. Zkusím prostě po karlovsku. Dobře, kde čela mě? Pěkně dostává. Ty dostaneme my. Hlavně já. Ten se netrefil, ten byl blbej. Mám 7 energie. Tak to bylo rychlý. Do hlavy sekej, proboha. Já bych mohl dát manuální mod a použít jí, aby sekala. To bych mohl zkusit. Ne, teď jsem to někde viděl, tady někde bylo nastavení. Na PC. Myslím, že když to dám takhle 2 P, že budu hrát za ní. Nevypadá to. Možná na druhém ovladači, ale já tady druhý ovladač nemám na volení, takže radši to nechám na automatiku. Ne, už ani nechci to dostat. No, do něj se kryjí. Takže asi budu potřebovat léčit. Léčí mě. To ono ubere dost. Cípnu. Dobrý. A tamhle ty už po mně nejdou. Ty už by šli zabít nějak. Nechceš mě třeba vyléčit, sakra. Mám 5 už jenom toho. Asi vám 5 energie a pak nevím, co se stane. Asi vám poušnu. Když mě neléčí. Ale sedlo? Dřevěný sedlo plus 1. Bere za 1, to musíme zabít tohleto už. Jakože mám 8 energie najednou. Dřevěný sedlo, z nich padají sedla. Dobře. A teď tu to srdce. Budeme hrát šachy, ne? Jenom dáme mat. Prčic. Teď mi to uniklo. Já snad budu házet ty šutry nějak. Jenže nevím jak. Když já tady venu. Já je mám ekviplý, ale nevím k čemu, takže já si sundám a kopnu to. Nevím, jestli jsem ho trefil, něco to napsalo. No, mám se 5% jenom. Tak a teďka. Sejmout se mu. Šutrem. Tak jsem nečekal, že se to stane. Musíme si pospíšit. Ježíš Maria, proč? Já chci bonusy, poklady, všechno.
Ono z něj nic nevypadlo. Ukažte. Tak to dostanu bonus asi až někde jinde. Pospíšit si, jo. Akorát ty sedla. Ještě dolů, já už myslel, že půjdeme domů. Tady budou ty poklady teď. A já je nepoberu. Je, hele, starý známý. Ne, nemůžeš jít dovnitř. Mu to zakazuje, holka. Kdo ví, co se stane, pokud tam půjdeš? Hej, to zní jako plán na získání toho pokladu. Proč bychom tady jinak byli? No, já ti to nedovolím. No, půjdíš. Zní to jako ryba. To je zajímavý překlad. To je to, proč nemůžeš věřit lidem. Mimochodem, všechny poklady budou moje. Ne, topér si dovoluje. Já tady zabijím bose a on si chce schrábnout všechny ty poklady. Teď ho to sejme. Tam strčí hlavu. Počkej. Ježiš, se to zavřelo. Já tam chci taky. Jdem tam? Promiň. Opustila jsem tě. Je to pro tvoje dobro, pokud nepůjdeš dál. Co? Jsem jdu celou dobu, abych šel dál. Já jsem člověk. Já budu v pohodě. Ale ten, kdo tam teďka vešel, ten v pohodě nebude. Co? To je tvůj přítel? Jo, jo. To je zase tenhle ten štímrač. Tohle je ten poklad. Ahaha. Hehehe. No za to definitivně stálo jít tak daleko. Tohle bude ten nejvzácnější kousek v mým něčem, v mojí sbírce. A kdo seš ty, že se tady tak plížíš? A tohle je moje. Takže dej tvoje špinavý pracky pryč z toho. Pokud ne, tak už drá. Jo, necháme ho hrát si s těma popelnicema a my jdeme tady na ten poklad. Tak podíváme se, jak tenhle poklad dostanu ven. Nemůžu tam došáhnout. Ještě jednou. Co se to děje? Teď to nastartoval. Co se děje? No, vystartuje celý teďka. Celý dungeon. Hej, jsi v pořádku? Asi celý dungeon spadnul do oceánu a skončil tam. A my jsme skončili tady. No a kde jsou moje poklady? Co se děje? No, tenhle ten netopér. Jsi v pohodě? Jo. Jde to sem. Chtěl jsem si vzít ten velký poklad. A dungeon se zřítil a spadnul do moře. Samozřejmě. To znamená, že můj dům je pryč taky. No, takže holka už nemá dům. Takovej velký poklad to byl. No. No. Protože můj dům byl zničen, tak všechno, co
Všechno, co můžu dělat, je vrátit se do vesnice. Co? Tady je vesnice? Jo. Jsme pravděpodobně blízko vesnice teďka. No, tak mě tam vemte. Bylo to dlouho od té doby, co jsem prozkoumával dungeon. Jsem unavený. Dobře. Myslím, že to je všechno, co můžem dělat. Tak dobře, čokobáku, pojď, jdeme. Půl hodiny kecají o tom, že půjdou do vesnice a pak jdou do vesnice. Ale, nějaká mapa. No, takže jediný, co na této mapě můžu asi dělat, je jít sem. Dobře. Devátý level mám. Takže tohle je ta vesnice. Jste zpátky? Jste oheň a malý vohinky. Ahoj. Onty bomb. Bomb? Bomba. On se jmenuje Bomba. Paní Bombová. Jsi pravděpodobně jenom ne tak dobrý. A nevím, kdo to říká komu. To asi oni říkají mě. Nebo ty holce. Ona je zlá. To není zlá, to je nějaký kámoš, ta bomba. Takže něco špatného se muselo stát tobě. Jo. To se stalo. Co? Chápu. Nemůžeš věřit lidem. Takže musíš být na cestě, pokud zůstaneš v mém domě. Cože? Nechci, aby si zůstal v lidském domě omylem. Co mají furt s těma lidma? A proti lidem? Jseš hodná bomba. A speciálně pro někoho s tak děsivým ksichtem. No, mohl jsi odpustit ten komentář o ksichtu. Synu, pojď se mnou. Pojď taky, Čokobo. Příšero. Divnouši. Myslím, že půjdu domů. A ty taky. Vesnička. Aha, ale někam to vede. Ne, to nechci. Vezu do prvního baráku. A tady budu moc prodávat. No, ale ono je tady zrovna. Řekneš mi něco? Jak se ti líbí vesnice? Ty ses o mě bál? Ne, paní Bomba je hodná. Ale z nějakého důvodu dungeon způsobil, že všichni vesničani vypadají divně a pochybují o lidech. Ale jenom lidi tady... Nevím, počkat. Jenom lidi kolem jsou... Jediný člověk kolem je starý muž, který žije ve věži, a já. Nějaký člověk ve věži. Můžete něco ukrást? Můžu si to uložit, tak si to uložím. Takže tady jsem se dozvěděl, že tady je ještě jeden člověk. Vezeme tady do té budovy. Paní Bomba. Ještě vezu se podívat sem, tady by něco mohlo být.
funkce napsaný, no já to chci. Tak asi ne, ještě nahoru. Jasně. Prostě nikde nic není. Nějaká ubytovna jenom. Jsem sem šel zbytečně. Paní bombová. Tady zůstaneš taky. Myslím, že je to, že jsem s tím v pohodě. Co ty, netopejře? Hej, Čokobo, můžeme tady zůstat na chvíli. Vypadá to jako, že tady bude hromada speciálních věcí kolem. Zase. Možná můžeme najít nějaký poklad. Jako ten velký krystal. Ten krystal byl obrovský. Taková škoda, že to spadlo do oceánu. Kdyby tady byl nějaký způsob, jak ho tam tady dostat. To pořád mluvíš o tom? Ty se nepoučíš, že ne? Nech lidi, aby si ten bordel uklidili. Nebo vyřešili. Jenom divnej, starý muž, který žije ve věži, může být dostatečně šílený, aby zkoušel něco vytáhnout ze dna oceánu. Cože? Ten divnej starý chlápek má něco, co dokáže to vyzvednout? Jo, mluvil o tom. Mluvil o tom, o něčem takovým. Jo, ponorka. On má ponorku. Čokobo, to je ono. Dostaneme ten potopený poklad. Dobře, Čokobo. Já všechno připravím ve vesnici a tvoje práce je najít toho starého chlápka a zeptat se ho, jestli můžeme použít tu ponorku. Ten oceán je super. A nebo velký. Bude tam hromada ryb a dobrých věcí. Dobře. Tak jsme rozhodnutí. Spoléhám na tebe. A co vy malý? Ty kamarádíš s tím člověkem. Lidi jsou špatný, takže ty taky. Bombový dítě mě nemá rádo. A přemýšlím, co bude dneska k večeři. Bombácký styl, nějaký krysy nebo co. Jo, jo. A jdu za dětkem, aby dal ponorku. A ještě to tady musím proskoumat, tady bude nějaký obchod. Dít, odtamtud pryč. Jsem se díval tady do té díry, no jenom. Čekaj. No mě to táhne k němu. Co chceš? Chceš si pronajmout místo v nějaký skladu? Já nemám peníze. Tak jo. Bude to 1000 korun. Ani o peny míň. Můžeš to zaplatit? Ne. Tak odpal. Já mám 0. No. Pojďám sem, nějaká věštírna, ne? No tak tady to asi moc nenakoupím. Co ty? S tím se něco stalo, že jo? Nějaký mimino. Rozmlátilo šutry a teď je z toho na větvi. Dojdám. Tady by se mohlo kupovat, ale to vypadá jako nepřítel. Vývojářský středisko. Tady něco vyvíjejí. To je divný. Proč to nefunguje? Byste mi měli říct, jak se používají kouzla aspoň. Pokud bych měl tuhle esenci. Cože? Ty nevíš, co to je esence? A
a to efekt na kombinování, ono to mi asi chybělo, no, ta esence na ty kouzla. A může být použitá místo toniků a ořechů. Takže já opravdu potřeboval ořechy a ty toniky, jo. Abych to nacpal do toho sedla. Je to... To by mi nemohli říct dřív. Je to velmi užitečná věc, pokud hodíš flašku na nepřítele a porazíš ho, dostaneš esenci. To jste mi řekli brzo. No, ty jsi dobrý vzorek. Budeš spolupracovat v mým výzkumu? Jasně. Jo, ty budeš spolupracovat. Děkuju, začneme. Co myslíš? Jak se ti to líbí? Líbí se mi to. Cože? Vypadá to jako peří. Chápu. To je to, co si myslíš. Tak děkuju, dám ti peříčko. To je zkušenost. S tím bude pomáhat mojemu vývoji. Vem si jedno. Tyto peříčka ti umožní používat magii, která ovlivní nějakou oblast, který chceš. No tak, takže teprve teď se naučím magii, když mám pátý level, nebo co? To je taky divný. Fireball chci, jasně. Nebo ten Blizzard. Ten byl na vyšším levelu, myslím. Na Blizzarda. Blizzard Storm. Prosím, řekni mi o tvých zkušenostích, až jak to budeš zkoušet příště. Změň cíl z jednoho na oblast použitím R1 tlačítka nebo L1. Poté, co vybereš knížku. Potom, co vybereš oblast, vyber oblast. Až vyberu area attack, vyber oblast, kterou kam hodíš tu magii. No dobře. Takže předtím to fakt nešlo. Černý magician. A pryč. A teďka teda tady mám peří. No jo, mám peří. A takhle se asi hážou ty kouzla těma peříma. A tam mám dole asi 1, 2, 3, 4, 5, 6 použití. A pak smůla. No tak to nešlo. Tak já to tam levluju. Na pátý level. Na čtvrtý. A přitom to celou dobu nešlo použít opravdu. To je divný. Ale prozkoumat sochu. Taky rozmácený. Jsem teď nějak proklousen, jdu zpátky. Můžu to prozkoumat takhle? Nic tady není. Tady to prozkoumám. Taky ne, tak s tebou si promluvím. Jo, jo. Co ty víš? Opustíme. Tohle je nějaká lékárna. Zákazník. Naposled ožralej Marlboro nechal zákazníky čekat. Jo. Ale já nejsem připravený, protože ožralej Marlboro odjel pryč. Stop mele, taky Marlboro man. Tenhle spíš vypadá jako ožralej. No, to je on. Co máš za problém? Vadí ti, že tady chlastám? No, při obědě? Co? No, chceš pár hřebíků do ksichtu? Ale nemůžu opravdu moc dělat v této formě. No, to se nedivím, vypadáš strašně.
Tak můžeš jenom chlastat, no. No tak to jsem se tady to moc nedozvěděl a moc příjemný to tady není, jdu pryč. To ještě se podívám tady do posledního baráku. A tam byla ještě vrata. Ajajaj, muzika, tady se bude něco dít. A hele, to je ten čokobák tlustej. Ale ne, zákazník. Promiň, nemáme otevřeno ještě. Co to plácáš? Cože? Vím něco ohledně, jestli vím něco ohledně brány, klíček k bráně? Jsem do té brány ještě nešel. Jo, jeden mám. Všichni jsou vyděšený nebo vyšilují z toho, že starý muž je zamčený. Že starý muž? Jo, oni se bojí toho starého chlápka, tak zamkli tu bránu. Musím s ním něco vyřešit, tak já použiju klíč, aby jsem se tam dostal. A dostal taky pryč. Chceš vidět starýho muže? Proč si mi to neřekl dřív? Já ti to otevřu. Je to otevřený. Chtěl by si to mít otevřený? Otevřít sám? Abych ti dal klíč? Hlavně mi uhni z cesty. Vypadni. Já chci pryč. Já ti to tady vyžeru. Já už se nechci nikam pohnout. Musí stát v cestě. Vypadni. No ty tupče. Co s tím budu dělat? Já tady musím něco vyvíst. Já to tady rozkoumám tady něco. Nic. Nějaký. Počkej, takhle kdybych to obešel. Tady to si přečet. Nebo rozkoumal. Já jsem tady s zákyzvou, mi tam zablokoval cestu. No co mám dělat? Tohle je co? Minus jedna, jo. To je nejdobrý, to si brát nebudu. Jenže já jsem skončil. Tady se má něco udělat, já nevím co. Nemůžu všechno prozkoumat, tak ničemu mi to není. Skončil, proskoumám jeho. Můžu na něj hodit ještě kouzlo. No, to nejde ani. No. No je konečná. Můžu na něj hodit šutr ještě. Nemůžu. Nemůžu útočit. Ježiši, já jsem ho mohl obejít šikmo celou dobu, pane bože. Proč on tam zastaví takhle blbě? No a já teďka můžu teda sem. Do věže. O. A sakra, něco nevyšlo. Tank?
Je, já jsem v dungeonu zase. Padesát peněz jsem dostal, hele. A mám furt nula. No to z něj vypadlo, teď jsem to sebral, dobrý. Poklad, teleport. Já už zase neunesu nic. Jak to, jak to? Šutry nechci. Všechny šutry vyhodím. No. Mohl bych zkusit tu magii. Už tady někdo bude. To je za dlouhý level. No. Ořech, co je tohle? Nestačí věci, takže tady do toho mám hodit ořechy a takový kraviny. A tu esenci. Jak to říkali? Hodit něco na něj a když ho to zabije, tak z něj vypadne esence. Použiju mapu. Nestačí. A když tam hodím ten ořech, tak to taky nebude stačit. Ne. Nevadí, jdeme dál. Počkat! Jo. Počkat. Zakouzlíme. No zase to nic nedělá. Ne. Vezmu si pírko. Aha, moment. Nevím, co to znamená, dáme si tam dvojku. A nestane se zase nic. Asi nemám tady ty další. Mám jenom tu jedničku. Ale tu stejně nemůžu použít. To nic nevím. Jak jsem si myslel, že už mám kouzla, mám paralyze. A já musím jít tamhle na schody, takže já budu na schody. Já to jdu nahoru. Vytah. Jedu věží nahoru. Ujedu jim. Tady bojuje, jo? To je on? Asi. Pořád chodí další a další. Ne, mě nebyj, já jsem hodnej. Co to je? Já jsem hodný kuře. Hej, prdělo. Ty říkáš, že nejseš nepřítel? Ano. Ale ten trik mě neoblbne. Tak řekni, co tady děláš v mojí věži. Jsi zapomněl? Má selektivní paměť. Nemám čas se tady s tebou vybavovat. Pokud dostaneš mojí věž zpátky, nebo pokud z mý věže dostaneš zpátky ty impy, nebo co? On je chce o tam tady dostat. Jaký neštěstí impové obsadili můj vzácný stroj, nějakýho robota nebo něco. Říkáš, že mi pomůžeš? Výměnou za nějakou, jak se tomu říká, výměnou favor, za nějakou službičku. Ano, to jsem zvědavý, jak mu ten pták řekne, že chce ponorku. No, a jaká ta služba má být? Samozřejmě. Jsi zapomněl. Fergot, jo. Snad Forgot. Nebo co? Nějaká brněnština, nebo co?
No dobře, vypadá to, že nejseš ten typ, který by lhal asi nebo co. Kromě toho, tak dlouho, jak tě sleduju, nebudeš žádný nebezpečí. Pamatuješ si vůbec svoje jméno? Samozřejmě. Rád tě poznávám, Čokobo. Já jsem... Sid, jo. No to je z Final Fantasy 7. To je ten letec. A tady je to nějaký vědec. Vědec Sid. Jo, takže jdeme spolu čistit to tady od impů. Předpokládám, že máme jít stejně jenom... ...do exitu. Počkat. Ale oni se možná mají kombinovat jenom ty ořechy třeba. Já vůbec nevím, co se má kombinovat s čím. Kolik mám? 380 exp. Že bych asi použil mapu, jestli mám ztracený dítě, jo, co to je. Jo, zapomenout mapu, no, tak to můžu rovnou zahodit. Identifikovat něco, to je dobrý. Mapa. Tak dole jsou schody, tak jdeme dolů. Pojď mi pomoct, dětku. Nebo on nemůže přeze mě, no. Tak to musím vyřešit sám. Musím řešit všechno sám. Ale... Tady... Nějaký pazoury mi tady padly. Dřevěný. Boty. Já bych chtěl železný. Já si je nebudu brát, protože oni můžou být... Ne, oni nejsou. No počkat, tyhle mám. Tak kde to padlo? Tady padly nějaký klavy. A tohle nejsou klavy. Jo, aha, nahoře jsem na stránce 1, 2, 3. To je stejně jako u toho pírka, to jsou stránky. Tam mám jedno pírko zatím. Já jsem nic takového nesebral. Jak to? Víte, to tam něco říkalo? Jedeme. No, další mapu už nemám. Kory. Co to? Sebral jsem něco. Něco mi skočilo na hlavu, mi přišlo. Kopací nohy. To asi nepotřebuju teďka. Je, můžu si zvětšit inventář. Rychle něco zahodit. Co bych zahodil? Počkat, mám 1000 sedel. Tak, použijeme okamžitě. Mám 19 slotů, když použiju curry. Mám 20. Rejvar. Jsou tak úzký chodby, že on vůbec mi nepomůže, ten dědek. Co to je? On nevypadá dvakrát bezpečně tohleto. Co je zase tohle? Když to ničíme, tak to zničíme. A moc tomu neubíráme. Bude to ničit, to ničí sám? Tak si to nič. Hero. A máme další. A budu zabít tady nepřátelé a ty si to zatím znič. Zajímavý, když čekám na místě,
tak ten čas ubíhá pomalejš, než když kopu na prázdno. On to asi nezničí. Týden. Tam nahoře jsem byl? Nebyl. Jo, on do toho nasedne. A teďka zepne. No, samotný to zničit asi nejde. Se kopu jinám. Půjdu dolů. Jo. A tamhle je smrtka. Sakra, je to nějaký e-shop. Koupit za 500, se zbláznili? Já to nechci, pusťte mě pryč. Taky nechci. Tebe zabiju, ty tady nemáš co dělat. A tohle je co? Ramuch můj. Za 2000. Ramuch. Koupit za 2000. A ani tady není jako napsáno co? Lightning Summon Magic, aha. No, tak já tady nechci nakupovat. Ještě bych tady naštval toho prodávajícího. Radši jdu pryč. Budou tady ještě někde ty výtahy tady. To bude asi 10. patro, ne? Pátým teprve. No, co se to děje? Chceš vidět moje skilly? Chci. A co mi to jako pomohlo? Co se to děje? Oni se mi rozbili. Se mi rozbily rukavice, nebo boty, nebo co to mám. Čekat. Sedlo naštěstí ne. Já si nasadím tady ty, no, i když to jsou ty kopací, ale furt lepší než nic. Ne, jak to dělá. To dělá blesky. Ale tady je rovnou exit nahoru. Já myslím, že do toho 10. patra se nedostanu. Je zase nějaký e-shop. Vlastně 2000. Mitrilový. O, to bych chtěl. Kdy tady bude asi ten smrťák, jo? No jasně. Co pak naštve, když to ukradnu a nekoupím? Kde bych jako měl vzít takový prachy? Tady nekradu, ne. Můžu prokopat. A bude. Prčí, nic jsem chtěl zatáhnout do tu páku ještě. Identifikační karta. Jak to? Já jsem měl málo, jo? Jsem ani nevěděl, že mám málo životnosti. Ježiši Maria. No to tohle... No to mi dá do základu nějaký věci, to je místo toho domku, co jsem měl s tou holkou. Ještě se chci Já nechtěl nahoru. Ještě se chci podívat na tu pláž aspoň. Jsem ještě nebyl. Tady. No ale, co tady je? 10 šutrů, no. 10 šutrů bedně. Nebo opravdu poklad. No. No tak já myslím, že by to stačilo. Docela pěkná hra, taková dětská, akorát že těžká, no. Takže... Doteďka furt ještě nevím, jak se mají házet ty kouzla. Sice mě to něco naučilo. Něco se tam dá kombinovat v tom
v té peci. Když se tam hodí nějaký ořechy, nevím, jak se tam mají hodit. Asi je mám mít jenom u sebe nebo co. A nějakou esenci a pak se to nějak nakombinuje, nevím v co. A pak tady můžu... Ale je to stejně divný, že ty kouzla můžu levelovat od začátku. Zabírá mi ty knížky, mi zabírají hrozně moc inventáře. A použít to pak můžu až někdy teď a ještě nevím jak. No. Takže to je dost divný. Ale jak je to zajímavý a je to proložený těma filmečkama pěknýma, kde se ani nemluví. Takže ono to vypadá tak jako dětský. Ale ve finále teda ta obtížnost potom není moc dětská. A na začátku mi ještě nefunguje menu, a takže když si to tady někde uložím, tak ani nevím, jak si to potom načtu. Teď už si to ani neuložím. Když už jsem umřel a všechno přišel. No, takže tady bych musel za tím dětkem. Jako není to aspoň tak rozlehlý, že ví člověk, co tady má dělat, protože nic jiného dělat nejde. Jo? Tady musím prostě za dětkem a vjet až úplně nahoru tou věží. No, a tam by se měl nějak ukazovat, když mám málo životnosti. Ono to sice zežloutne, tamhle ty ukazatele nahoře, ale já jsem si to vůbec nevšiml tentokrát. No a bylo po mně. No. Jsem se mohl ještě nějak vyléčit klidně, kdybych to věděl. Kdyby to nějak blikalo nebo dělalo nějaký zvuky aspoň. Ale najednou je po mně a konec. No. Všechno přijdu a můžu to dělat znovu, ale naštěstí aspoň se mi neresetnou expy. No, 68 expů už jenom. Takže jsem furt vlastně silnější a silnější a když to budu tisíckrát opakovat, tak to pak stejně nakonec přežiju. Takže aspoň tohle. Ten inventář, že je tak hrozně malej, to mi docela vadí. Ale na druhou stranu aspoň jde zase zvětšovat, sice po jednom slotu. Jsem za celou dobu, jak dlouho to hraju. 3 hodiny, tak jsem to zvětšil o 2. No, tak to není moc teda. No a grafika je celkem pěkná. Ty dungeony mi připadají takový moc jednoduchý, no, je to takový chození po kostičkách, takový nic moc. A nejvíc, co mi na tom vadí, je to šikmo kopání, nebo i to otáčení. Prostě když na jednu stranu mířím a kopu, jako držím furt to kopání, tak on furt kope. A teď potřebuji jenom se otočit o kousek a kopat furt dál, tak prostě nemůžu. Pořád mám tu tendenci jenom změnit směr a furt držet to kopání. Že budu kopat do toho směru a on ne, on kope furt jinam. A díky tomu se prostě odečítají ty další kola, odehrávají. A on furt do mě seká a já furt kopu někam mimo. Musím prostě přestat kopat, otočit se a pak začít. No. To je takový zbytečný, že se to samo neotočí. Ale dějou se tam furt nový věci. Třeba teď jsem poprvé objevil obchod. Nevím teda, jako, asi se sem budu častěji vracet, nebo já nevím, jako do té věže, že bych se častěji vracel. Protože kde bych měl vzít 2000 korun, jo? To hraju 3 hodiny a viděl jsem teďka teprve 50 korun. A od té doby nic, jednou to z nich vypadlo. Tak kde mám vzít 2000 a podobně. A zase, že bych tam chodil kvůli tomu tou věží, tak často, abych tam potom nakupoval. To je nějaký divný. Prostě mi tady nějak uniká půlka hry. Ale jinak to vypadá pěkně, no. Je to takový divný, že to je prostě vypadá dětsky, ale ta hratelnost tomu vůbec neodpovídá. A nebo ty filmečky taky vypadají dětsky. No. No, takže já bych to vypnul. A vylosoval hru na příště. Tohle tady odstraním ze seznamu, jen co to tam zapnu. Tady. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu na příště. Takže příště to bude co? Příště to bude... Mega Drive. O 0,5 mm nebo ještě míň. A už to byly hrací automaty. Takže to máme Mega. Drive. Snake Rattle and Roll. To bude něco s nějakým hadem, který bude hrát na kytaru.
asi plošinovka. Nic mi to neříká. Ale zní to plošinovkově. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Mega Drive Snake Rattle and Roll. Podle mě jasná plošinovka s nějakým hadem. Mohla by to být i nějaká logická bludišťovka, kde se hadem něco vyžírá, ale to bych řekl, že na Mega Drive by neuspělo, taková jednoduchá hra. Takže no, jako ona se dá vymakat taky, že bude mít hodně levelů a hodně bonusů a všechno možný, ale tohle mi spíš zní jako nějaká plošinovka. Takže to bude úplně něco jiného, to bude nějaký simulátor tanku nebo něco. Uvidíme.